Karel Klosterman, Mlhy na blatech. Kapitola první. Na široká blata z Budovská, na žírné lány obilní, jež je vroubí ze všech stran, se zvolna chýlil červencový večer. Po cestě spojující pašice s plástovicemi se ubíral lichý starší muž. Kráčel z volna proti chýlícímu se slunci, jež jako ohromná rudá koule stálo nad synými horami věnčícími obzor. Vysoká, poněkud hubená jeho postava se klonila trochu ku předu. Chůze člověka, jenž mnoho pracoval a mnoho a těžce se lopotil dobrunát na osmahlý obličej, ostrých, skoro tvrdých rysů. Nedbale oholený, poněkud přimhouřené oči, velké opálené ruce. Oděv, režná košile, obuv, slaměný širák na hlavě. Jedním slovem, blacký sedlák typického rázu. Nepospíchal. Každou chvíli se zastavoval, vpravo a vlevo se zadívával, častěji vpravo, do žírných polních lánů, do blat, za blata, kde zahaleny v závoji lehonkých par a počínajícího večerního soumraku nové a nové lány se rozkládaly. Zraky odpočívaly na bílých dvorcích, na červených střechách statků, na zelení sadů četných vesnic a dědin blackých i zablackých. Vlevo pak, k jihu, kam jen tu a tam pohledem zabrousil, rozlívala se široká hladina volešku rybníka. Rákosím vroubená a prorostlá, nehybná jako rozstavený kov. Sivosiná, nad níž poletovaly houfy bělavých povykujících racků a po níž tiše plovala stáda divokých kachen. Viděl ty i ony, ale zrakem jich nesledoval. Jen tu a tam, Opovržlivě, téměř zlostně máchnul rukou, jako by sám se sebou hovořil. Došel k samým plástovicům, k prvním chalupám této bohaté, úhledné vesnice. Cestu vroubila kamená hradba. Za hradbou, podepíraje se o stál člověk. Padesátník jako on, jen již drahnou chvíli upíral své oči na přicházejícího. Byl poněkud menší, ale silnější a ramenatější. Na hlavě, která jediná přes hrad bučněla, měl podobný slaměný širák. Starý, od slunce do šeda spálený, propocený a dlouhým užíváním úplně z formy vyšlý. Neměl na sobě kabát ani vestu, jen ušpiněná, potem prosáklá, na krku a na prsou otevřená režná košile se lepila na plece a ramena. Jakubé, zvolal pojednou na příchozího, jenž byl tak pohroužen ve své myšlenky, že ho ani nespatřil. Oslovený sebou trhl. Jouzo, heleďme! Přistoupil blíže a přál dobrého večera. Muž za hradbou se vzpřímil. Dejš to pán Bůh, odpověděl. Přeju taky. Co pak tě sem vede? Či jdeš dál, snad do selce, k bratrovi? Nejdu do selce, Sem jdu a mám namířeno k tobě, Jouzo. A ah, kakraholské parno dnes. Už by na mou věru trochu vláhy neškodilo. Potom by zas mohlo být hezky, až by začaly žně. Stojí pěkně všechno. Jaře líp než o zimy. Jen to kupkoj žito se mi nelíbí. Špatné semeno, Jakube. Řekl jsem mu to hned, jak na podzim zasíval. Chtěl to ošidit, ošidilo jeho. Nu nevěřil, smál se. Byl na studiích, rozumí všemu líp. No a co mi neseš? Posloužím ti něčím? No víš, jen tak jdu. Chce se promluvit. Třeba poradíš. Ale jak pak zprodal tu tvou dvouletou hřebičku v netolicích? Povídali u nás, že jsi tam s ní byl? Neprodal, Jakube. Nebyly ceny, jen 250 nabízeli. To radši počkám, pod 300 jí nedám. Já jsem toho svého dvouletého valáška prodal včera nějakému židovi do Budějc. Za 285. Taky jsem se ošíval. 310 jsem chtěl, ale žid dával 270. Tak jsem mu ho musel nechat za ty peníze. Nic platno. Pepík v Praze potřebuje pořád. Ferdovi a Frantovi, aby člověk taky ještě dával. Je toho nám nemoc. Jouza potřásl hlavou. 285 za toho vraného valáška je málo, odpověděl. I 310 je málo, Takový koník. Kdybys byl čekal do jara, přes čtyři stovky jsi mohl žádat a na mou duši bys je byl dostal. Ale tuhle o tom rozprávět nebudeme. Pojď, zajdeš k nám a povíme si. Dal se podél hradby směrem k vesnici a došel po třiceti krocích místa, kde hradba byla prolomená polní cestičkou. Tu uzavírala laťová dvířka, jež odstrčil a vyšel na cestu. Oba se pak mlčky brali do vsi. Na návsi vstoupili do velice úhledného selského statku s pěkně omalovaným štítem. Odstli se na prostorném, čistě drženém dvoře, který byl uzavřený po levé straně obytným stavením a konírnou. Naproti vratům byl uzavřen stájí, kde byl umístěn hovězí dobytek a stodolou. Na pravé pak straně chlévy pro drobný brav a kůlnou. Vše bylo pěkné, zánovní, stavení kryté taškami, nikde neurážel nepořádek, ba všude se jevily zámožnost a pečlivý dohled hospodářů. Host si toho hrubě nevšiml. Však to tu všecko bez tak znal a věděl, že tu vždy tak bývalo. Vešel mlčky do světnice, trochu nízké, ale prostrané a čisté. Mocná kamna s pekelcem vpravo ode dveří, vpravo přizdi dvě postele, vlevo dvě almary a v koutě bílý javorový stůl a při něm lavice a pět nebo šest židlí. Podle dveří mocná police s různým pěkně uspořádaným nádobím. Po čistě obílených stěnách všude rytiny a svaté obrázky, se skupené v rohu nad stolem kolem kříže a alabastrové sošky pany Marie. Světlo vcházelo třemi okny, z nichž dvě se otvírala na náves naproti vchodu, jedno pak na dvůr vlevo od dveří. Vítám tě u nás, Jakube, pravil Jouza a vedl hosta ke stolu. Posaď se, však víš, že jsi jako doma. Na to sněl z police bochník chleba a položil jej na stůl. Ukroj si zatím, povečeří s námi. Žena přijde v tu chvíli, je nejspíše ještě přidojení nebo vaří v izbě vedle, aby nám tu nebylo tak horko. Jakub si ukrojil kousek chleba a pojedl. Hospodář usedl na lavici jemu naproti. Tak se ti mi hrnou starosti, ani nevím, co počít, započal po chvíli Jakub. Jako zmámený chodím, sám to všechno nesu. Však ji znáš tu mou a víš, že s ní není řeči. Promluvím k ní, křičet začne, jako by jí sršáň dal žihadlo. A děti jsou po ní, její krev je v nich a její palici si nasadí. Komu si postěžovat, ne tobě? Ještě, že tě mám. Ty jsi moudrý, přece poradíš. Spolu jsme vyrostli, do školy chodili, po celý život drželi přátelství a k motrem si stál mým dětem, Bůh ti zaplať. Odmlčel se, zíral stranou a zadíval se do padajícího soumraku. Jouza bez tak věděl, co Jakuba žilo, Kdeže by na venkově nevěděli, jak který soused si stojí, jakých má starostí a co mu dobrého i zlého od lidí a od věcí přichází. Není vědu třeba, aby si to pověděli. A činí tak přece, spíše jen pro forma se tak děje. Plástovice a mnohem menší pašice tvoří jednu katastrální obec. Obyvatelé se stýkají neustále. Jakub Kysela, čili jak podvoře mu říkali Krušnej, tam měl jednu z největších usedlostí a byl obecním radním. Josef Marčan zase, podvoře zvaný Potužák, byl zámožný sedlák v Plástovicích a také obecním radním. Oba tedy představovali osobnosti všeobecnému posudku dvojnásob vydané. Tak říkajíc do úst i do kapes se jim vidělo. I v jejich rodinný život se nahlíželo jako do otevřené knihy, v níž každý čísti mohl, co se tam každého dne, ba každé hodiny napsalo. Co sklidili, co utržili za prodaný dobytek, co vydali, co po případě peněz uložili a jakých ztrát kde utrpěli. Jak žili, co jedli a pili, co doma nebo mimo dům s tím nebo s oním promluvili, co jejich čele dělala a jak se chovala. Jak vychovávali své děti a kam tyto děti tíhly, co mluvili a s kým a kde se stýkali, jak ženy sobě vedly, jak pracovali a dohlíželi, co kdy ušetřili nebo utratili, Ovšem všudy se vědělo, netoliko v Plástovicích a v Pašicích, ale ve všech Blackých a v mnohých jiných obcích a dědinách. Viděli a pilně přetrásali, chválili, vytýkali a hanili, ba bouřili se a po případě pohoršení brali. Také po mnohé straně konečný úsudek v příčině budoucnosti každého z nich i jeho dětí už pevně stál. Vůbec každý v obci, počínajíc celoláním sedlákem až dolů k nejposlednějšímu podruhovi, soudil a navzájem byl souzen. A nelze popřít, že soudy byly skoro ve směs ve své podstatě spravedlivé. O prohlášení rozsudků a jejich odůvodňování brali největší starost ženské, které toho nejvíce se přičiňovaly aby jak rozsudky sami, tak i důvody a důsledky co možno rychle vcházely ve všeobecnou známost a pokud možno se rozbíhaly daleko. V této příčině Krušnej a Potužák netvořili výjimku. Mluvilo a soudilo se o nich jako o každém vůbec. Obyvatelstvo malých venkovských osad jest vůbec, pokud se týká jednotlivců, z nich se skládá téměř vševědoucí a těžko jest, čeho před ním ukrýt. Také jeho paměť je výborná a nic se z ní nevytratí. Jest věru s podivením, jak dopodrobna znají dějiny celých rodin z pokolení do pokolení. A jak znalost těchto dějin se dědí a zachovává, tu a tam pravda se něco přibájí, nějaká legenda vplete, ale v celku to nevadí, spíše to podávanému ději dává svěžesti a poezie. O všem a o všech se mluví. Nic se neutají, nic se nezakrývá, nic se neomlouvá. Každý také ví, co se povídá o něm, o jeho rodině a domácnosti, a jak se pohlíží na jeho veřejnou činnost, zastává-li v obci nějaký úřad nebo nějakou funkci. Kdo který posudek pronáší, nijak se neostýchá, ani se nebojí, že by řekl něco, co by se mohlo donést uším onoho, komu je výtka učiněna. Jen v jednom směru všichni bez výjimky jsou opatrní. Sotva, kdy uslyšíš slova, z něhož by mohly povstat opletačky s úřady zeměpanskými, hlavně svědectví před soudem. Mluví se vpravdě o takových věcech, ale velmi obezřele a vždy s výhradou. Já nic, já to nepovídám, já jen slyšel. A pramen se zamlčí. Blaťáci se vůbec málo soudí, v čemž se valně liší od podlesáků a ještě více od pohraničních Němců šumavských, udělá jim kdo škodu, spáchá třeba nějaký polní pych, ruší je v držbě a tak dále, sami mezi sebou si věc spraví a raději utrpí újmu, než aby se domáhali svého práva u soudu. Z Blacka ještě žádný advokát nezbohatl. V prvé řadě blačtí sedláci jsou lidé vzorně poctiví a o cizí majetek nestojí a hledí si svého. Choulostivá veřejnému přetřesu se vymykající věc je ku příkladu uvádění fakta, kdo měl k obědu nebo k večeři zajíce, koroptev nebo rybu. Rozumí se tam, kde sedláci svou honitbu pronajali knížeti. A v době našeho vypravování nebylo obce, která by si byla svou honitbu podržela. Že by ostatně který sedlák nebo chalupník na vlastních blatech dal podnět k možnosti takových řečí, bylo věcí neslíchanou. Pouze domkáři a podruzy, vůbec lidi žijící z ruky do úst, si prý tu a tam dopřávali takových labužnických hodů. Ale bože, chraň každého o tom se šířit. Celá ves se i bez tak bojí, že knížecí nějak o tom zvědí a že učiní udání u soudu na hluboké. Pak přijdou četníci, nastanou domácí prohlídky, kde kdo, starosta první, bude obeslán za svědka, Nadejdou tahanice, dochůzky k okresnímu soudu na Hlubokou, ba i ke krajskému do Budějovic. Přísahy se budou skládat před vyšetřujícím soudcem a přilíčení. Šťourání a přeptávání se po všech možných věcech nebudou mít konce. A ten strach, aby se člověk nepodřekl a sám se nedostal do nějaké brindy, to ostatně není vyloučeno, neboť člověk nosí jednak v srdci touhu pomoct svému bližnímu a jinak také nechce, aby se na obec uvalila hamba, nebo aby tyto duchůzky k soudu a tahanice trvaly do nedohledna. Dokáželi se, že obviněný pytlačil v poli, v lese nebo v rybníce, odsoudí ho a hamba padne na celou ves. Nedokáželi se mu ničeho a osvobodili ho soud, podezření přece zůstane a z něho plynoucí nedůvěra knížecích lesníků, hajných, správců, baštýřů, a veškerého toho mocného všude zasahujícího svazu s nímž třeba udržovat dobrou vůli. Než tyto věci byly daleký jmen potužákova i krušného. Pouze o čeledínovi od koní, takzvaném hříbkovi, jenž potužákovi pásl na blatech koně, se vědělo, ale veřejně nepřetrásalo, že lovívá ryby v soudném potoku. Že by jich pojídal, nikdo neříkal neboť se vědělo, že by jeho hospodář netrpěl, aby takovou kořist donášel domů. Ale co s těmi rybami dělá? Kam je odklízí, aby zmizely, jako by se třeny bývaly z povrchu zemského? Toho ani vševědoucí mužská i ženská policie plástovická a blacká vůbec se nedopídila. Vpravdě ho neměli rádi tohoto Vojtu Hříbka, který se jednoho dne, dva roky tomu asi, z jasna objevil u potužáků. O jeho původu se nevědělo nic určitého. Byl to pěkně urostlý hoch asi 18 let, snědý poněkud cikánského vzezření, dosti hezký obličejem, ale mračného plachého pohledu a chováním málomluvný nedružný samotář. Přivedla si ho před lety, která si svobodná ženština z dívčic unákří, která dlouhá leta bloudila světem, načež se do své rodné dědiny vrátila ve zbědovaném stavu. O této ženštině se vědělo, že její matka pocházela z Plástovic a že matka Potužákova dávno již zemřela, jí svého času stála přikstu za kmotru. Když se navrátila domů z ciziny, nádeničila u knížecích a živila se poctivě. Až před svou smrtí vzkázala pro Potužáka, který také k ní přišel, a když zanedlouho zemřela, Vojtu vzal k sobě. Byl to dozajista bez odporu dobrý skutek, jež potužák vykonal, ale přesto, dle soudu všeho plástovického obyvatelstva, hospodář moudře nejednal a prý si do hnízda přinesl kukaččí vejce. Ničeho dobrého se nedočká a jen ostudu a možná neštěstí si připravuje. Záhy se to prý ukáže, neboť jediný jeho syn, sedmnáctiletý Václav, k záhadnému čeledínu tuze přilnul. Nic jinak, jako by mu tento učaroval. A sotva šestnáctiletá jeho dcera Apolena také měla oči jen pro Vojtu. Kam tohle povede? Toť byla otázka, kterou každého dne a každé hodiny kladla si plástovická policie. To bylo ale jediné, v čem mu činili výtku. Jinak o potužákovi chodila jedna řeč. Hodný, rádný člověk, znamenitý, přičinlivý hospodář, jenž netoliko udržel, ale i značně rozmnožil po otci zděděný majetek. S nikým se nesoudil, se všemi měl dobrou vůli, kde mohl pomáhal a přece zbytečně nevydával krejcaru. Jeho ženě pak, paní mámě Potužákové, kde kdo vzdával chválu a čest, byla to selka pravého nesfalšovaného jihočeského rázu a fládra. Vždy dělná, ani na okamžik nezahálející, ke každému přívětivá, zbožná bez pobožnů skářství, vzorně čistotná, k chudým dobročiná a zevnějškem svým nápadně švarná a statná. Byla o dobrých čtrnáct let mladší než její manžel. V době, kdy počíná naše historie, nečítala daleko ještě čtyřicet let. Pocházela ze Zbudova, po přeslici z rodu Kubatova a zachovala si věrně tradice svého rodu, k němuž se hlásila s hrdostí nikoli ukázalou, ale za to přímo klivou. Kubata dal hlavu za blata. A kdyby dnes oblata šlo, dala by svou hlavu potužáková. To oni říkali ve všech devíti blatských vcích. Och, to bude nevěsta ta její Apolena, mluvilo se na míle daleko. Ta dostane věcí do výbavy. A peněz na hotových osm tisíc na nejmíň. Jen kdyby toho Vojty nebylo v domě, dodávali mnozí pěkně sticha, aby řeč nezabředla do nebezpečných kolejí. Proč a nač ho ten sedlák trpí? Proč se selka neopře? O krušném potom veřejné mínění soudilo přísněji. Vpravdě zlého se o něm nevědělo, co by se za nehed vešlo. Ledaže se opíjel tu a tam kořalkou, ale i když byl opilý, nikomu neublížil, jen hlouposti mluvil a za humny se daje plakal. K smíchu je opilý člověk, který usedavě pláče a z něho škořalka na svět žaluje. Směšný pak dvojnásob je starousedlý, vážný, zámožný sedlák, jehož rozum takovým způsobem bere za své a na němž pak kde kdo brousí svůj vtip. Nu, smáli se. A nejvíce se smáli, když krušná proto láteřila a štěkala, takže večer se její křik rozléhal po celých blatech a na volešku rybníku poděsil a pobouřil radsky, že tito se též dali do povykování a jako stonásobná ozvěna odpovídali na její ryčné hafání. Nakonec přicházeli tři dcery matce na pomoc a štěkali také. A Krušnej potom plakal ještě víc a pil a plakal třeba celou noc. Potom až tou měrou ho pálená přemohla, že zalezl do stodoly, Usnul a třeba 24 hodin se neprobral. Ačkoliv takové výjevy se neopakovaly každý den ani každý týden, přece ty, které proskočili do veřejnosti, stačili úplně, aby podkopali a zlehčili jeho vážnost. Té se jindy těšíval, protože to byl zámožný, poctivý, bezúhoný a jinak pracovitý sedlák. Ať teď nese co se naň svezlo, zněl všeobecný soud po všech blatech. Neposlechl rodičů, kteří nechtěli, aby si bral tu hubatou horačku od někud z prachatic, do které se zamiloval jako blázen o některém koňském trhu v Netolicích. To bylo tenkrát Rámusu. Sotva dvacet let mu minulo, z vojny ho rodiče vykoupili za 12 stovek, když slíbil, že ji nechá, ale jak to bylo urovnáno, na slib zapomněl, nedbal žádné rady a musela být jeho. Tato zlostnice, o dva roky starší než on, která ani nebyla hezká a dostala sotva tisíc zlatých věna. Přes 30 let je ženat, přes 30 let to peklo v domě snáší. Má pět synů a tři dcery, ale za nic ty děti nestojí, všechny jsou po mámě. Ta si je vychovala k sobě a pro sebe. Pravda, silné jsou všechny jako buky a dobře vykrmené a z vysoka se dívají na svět. Ta jejich tloušťka, spupnost a pícha je ze slepic, kuřat, kachen a hus. 300 hus se pase přes léto na blatech a na podzim, co z nich handlíři nekoupí a dobavor neodhoní, doma se vykrmí a prodává na zimu do Budějovic. Husy, kachny a kuřata jsou jako buchtičky. Za to koně vypadají, jako by pocházely ze sedmi hladových let egyptských. Odchováli hospodář přece nějaké lepší hříbě? Hospodyně si ho nechá jen proto, že ví, kam se za ně stržené peníze dostanou totiž synům do kapes. Dlouhá vůbec kapitola v příčině synům Krušného. Nejstarší Jakub čítá 30 let: Odbil si vojnu, sedí doma a převezme hospodářství. Pokud je tedy starý udrží, o čem se začíná pochybovat, protože každý syn a každá dcera z něho utrhávají. Zlobí se na své bratry protože těmto dává vinu všech přítomných i budoucích tísní a starostí. Rád by se již oženil, ale máma brání, protože nechce do výminku. Jak říká, dokud všechny děti nebudou zaopatřeny, dokud sama hospodaří, nevěstu v domě nestrpí. Druhému Josefovi je 28 let. Študuje už devátý rok v Praze na doktora. Na kněze totiž nechtěl, jak se s ním původně zamýšlelo spotřebuje každým rokem pět až 600 zlatých. A když se o svátcích a prázdninách ukáže v pašicích, ohromuje svým velkopanským chováním veškerá blata a hašteří se s Jakubem, který tvrdí, že o takovém věčném studentovi nikdy neslýchal. Starý nesmí říct slova a musí se mlčky obdivovat věhlasu, učenosti a velkoměstským způsobům tohoto svého letorůstka. Josef totiž má mě přede všemi ostatními přirostl k srdci a kvůli němu by tato i potahy spolí prodal. Třetí Ferda, o rok mladší, také studoval. Ale když to nějak nešlo a on v nižším gymnáziu důkladně propadl, začež máma všechny profesory celého světa proklela do horoucích pekel, byl dán na učení. Vyučil se zámečníkem, odbyl si vojnu a dostal se k železnici. Jezdí prozatím jako brzdař po trati mezi Gmündem a Vídní a máma nepochybovala, že se stane co nevidět konduktérem. Tátovi se v té příčině odňalo slovo. Prozatím Ferdovi služné nestačilo, takže mu bylo třeba přidávat, aby již nyní mohl dělat toho velkého pána. Čtvrtý jménem Matouš čítal 23 let a sloužil u dragounů, kde se domohl hodnosti desátníka. Až se vrátí, Oslní samého knížete svou mužnou krásou, takže tento jej vezme do svých služeb a udělá ho hajným, nebo ještě spíše lokajem, aby mohl při stole posluhovat samé paní kněžně a urozeným princeznám a hraběnkám, které k ní zavítají návštěvou. Toť stálo psáno zlatým písmem v knize Řízení světového a běda tomu, kdo by se byl opovážil o tom pochybovat. Rozumí se, že Matouš Lokajem nezůstane, nýbrž že postoupí buď na Štalmajstra, nebo na správce zámku na Hluboké, nebo v Libějících, nebo v Třeboni. Dbáli kníže pán své cti a slávy, není možno, aby učinil jinak. Dočkáli se toho paní máma Krušná, bude si připadat jako sama paní kněžna. Pátý a nejmladší Frantík, čítající věku svého patnáct let, měl náramnou chuť na vojančinu. Proto se už ničemu nechtěl učit na německé reálce v Budějovicích, kde prozatím ještě studoval. Po prázdninách vstoupí do kadetní školy a za pět nebo šest let z něho bude oficír, který každého dne bude beze všeho moci zasednout k tabuli císaře pána na Vídeňském hradě. Vsugeroval toto pomyšlení mámě tak, že tato sebe samu přímo viděla sedící podle země královny v pozlacené dvoraně, jak pojídá ze stříbrných talířů a popíjí vína ze zlatých pohárů. A už předem se tou svou slávou pávila. Vedle těchto pěti synů vykvetly z manželství Jakubova, jak už bylo praveno, tři dcery. Všecky pěkné, silné, boubelaté, modrooké a hnědovlasé, všechny ještě neprovdané. Nejstarší rozárce bylo 25 let, Měla již sedmý rok známost s Petrem Radonickým, knížecím porybničním mládkem na Hluboké. Podobalo se, že tato známost, nenadejdou-li neočekávané události, potrvá nejméně ještě jednou sedm let, protože mládkové se nesmí ženit a musí žít v celibátu, dokud se nestanou baštíři. Baštířů je pak na Hlubocku všeho všudy šest nebo sedm a ti, kteří tehdy takové místo drželi, byli ve směs ještě poměrně mladí a měli daleko do výslužby. Těšili se závidění hodnému zdraví, právě tak jako sám Petr, pravý obr, skoro dva metry vysoký, ramenatý, nezdolný a silný jako duby na bezdrevské hrázi. I miloval Petr rozárku a rozárka milovala Petra. A přísahali si, že věrně vytrvají ve své lásce a že od sebe nepustí, kdyby třeba dvacet let čekat měli. I přes všechnu nechuť, kterou jevil vůči jejich poměru pan táta Krušnej, jenž knížec jim vůbec nepřál. Této své nepřízni ale dával jen velmi opatrného výrazu. Jeho odpor ovšem nepadal příliš těžce na váhu, neboť paní máma byla pro ně tuze zaujata. Ostatně dobře bylo, že ženitba Petrova neměla nakvap. Kdyby se okolnosti změnily a Petr z nenadání byl předstoupil a řekl, že byl jmenován baštířem a že se míní honem oženit, byly by z toho vzešly nemalé obtíže, jež to navěno nebylo hotových peněz. A také o výbavu bylo zle. Ba nebylo ani nutných peřin, přestože si selka odchovávala každým rokem 300 hus. Peří z nich však nezůstalo v domě, nýbrž se prodávalo a peníze za ně stržené plynuly do bezedných kapes pánů synů. V prvé řadě na veliké potřeby nastávajícího pana doktora Josefa Kisely, jenž mimo větší část tohoto peří pohlcoval ročně nějaké to dvouleté hříbě a několik telat nebo volíků. K nemalé zlosti svého staršího bratra Jakuba. Druhá dcera, dvacetiletá Anka, zdědila ze všech nejvíce vysoko se vynášející matčinu hrdost. Měla nad to srdce lásce velmi přístupné a do kořán otevřené, zvláště pokud se k ní přiblížil nějaký pán. Sedláka si totiž nevezme, prohlásila. To by tak bylo upoutávat se do stájů, vařit prochasu a ohánět se hráběmi. Nejlépe se jí zamlouvaly uniformy, jak vojenské, tak úřednické. Když jednou komise z hejtmanství vyměřovala normální bod, do něhož se měl nahánět volešek, přičemž intervenoval který si mladý koncipista politického úřadu, Anka z něho nespustila oči, basek k němu dolísávala, až jej uvedla v rozpaky. Koncipista, vykonav svou úřední povinnost, odešel a navždy ji zmizel z očí. Avšak ona, Anka Krušnejch se sama pochlubila, že mu dvakrát dopsala do Budějovic a dodala, že jen z toho důvodu k ním do Pašic nepřišel, že mu to pan hejtman zakázal, protože chce, aby si vzal jeho dceru. Naštěstí si ho záhy vyrazila z hlavy a docházela si pak na zábavu a pro potěšení na stanici Hlubockou a Nákerskou. Tam působila dvojice mladých asistentů, kteří, jak veřejné mínění tvrdilo s naprostou rozhodností, se neukazovali slepými vůči jejím velmi kyprým vnadám. Během času byly tito železniční asistenti přeloženi jinam, ale něžná Anka ani na okamžik nepochybovala, že některý z nich se vrátí a že si ji vezme. Aby se do té doby nenudila, těšívala se zatím spicínským mysliveckým mládencem, za nímž i v noci do tamní remíze docházela. Nejmladší dcera krušných, sedmnáctiletá Mařenka, bylo do té chvíle růžolící děvčátko, jehož srdéčko prý ještě dřímalo a o němž se nevědělo nic zlého. Leda ta maličkost, že když zase otec jednou plakala za humny, přistoupila k němu a pronesla okřídlená slova. Kdybyste rač ptá to, měl byste pokoj a nám byste nedělal vostudu. Kapitola 2. Potužák tedy vyslechl stezky Krušného, kterému nepověděli ničeho, co bez toho nevěděl. A když tento se odmlčel, mlčel taky. Bylo ticho v té čisté útulné světnici, jen hodiny cvakaly a mouchy bzučely když pak Krušný po chvíli zanotoval znovu známou píseň o svém Josefu, který ani v tomto roce neudělal doktora a zase dopsal o sto zlatých na knihy a studie, a když se také zmínil o Frantíkovi v Budějovicích, jenž pro samého oficíra v hlavě se asi málo učil a ve čtvrté třídě reálky z německé a francouzské řeči nejspíše propadne, takže jej do vojenské školy do ní se tak tlačil ani nepřijmou, pokrčil potužák rameny a pravil. Brachu co je platno, teď bych a honit. Rozumus neměl, když se oženil. A co žena chce, děláš. A i kdybych nevím, co říkal, přece dělat budeš. Musíš si tedy pomyslit, že takhle tomu chce tvůj osud, mlčet a nestěžovat si. To se ti řekne, Jouzo. Mlčet a nestěžovat si. Ale já už to dlouho nevydržím. Na žebrotu klesnu na stará kolena, půjde-li to takhle dále. K tomu ten věčný rozbroj doma. Není dne, aby nebylo křiku kdyby jen ty děti byly, jak se patří, a kdyby člověk si tak stál, jak by si stát mohl, aby stačil na jejich potřeby. Kuba by převzal usedlost, z Pepíka by byl doktor, Ferdu by zaopatřila železnice. Matouš by se dostal do knížecí služby a z Frantíka by byl oficír. Co bys chtěl lepšího? Ale trošku uskromnit by se museli ti kluci. A člověk by musel mít víc peněz, aby to všechno přivedl do konce. To jsou samé bychy, brachu. Aby se uskromnili, Musel bys se k tomu vychovat z mládí, ženě nepovolovat od začátku a trochu počítat, co můžeš a co nemůžeš. O tom je teď marná řeč. Kdybyš sto let mluvil a já ti sto let radil, nic by se na tom nezměnilo. Jak jsi všechno zařídil, takovým to teď máš a pozdě se za nápravou honíš. Dřeš se nadarmo, už i dluh si udělal na statek a toho dluhu kamaráde se už nezbavíš. Řekl bych ti taky, abys Frantika, když se nechce učit, vzal ze studií. Oficíra mu vyhnal z hlavy a doma ku práci přidržel. Abyste nemuseli všecko odřít ty a Jakub. Jemuž se nedivím, že se na tohle hospodářství zlobí. Ale bylo by to marné. Ty jsi přestal být doma mužem. A kořálka, kterou utápíš svou zlost, přemůže leda tebe, ale nikoli nerozum tvé ženy. Proto radši neříkám nic, neboť vím, že by ses ještě ke všemu nám nerozhněval. Nerozhněvám se, ba dojista nerozhněvám, Jouzo. Máš pravdu, měl bych to udělat. Ale co platno? Ona nepovolí a děti stojí k ní. Jakub se ovšem čertí a přísahá, že jednou všem rozpáře břicha. Ale tímhle sakrováním a vyhrožováním se nic nezmění, protože mámu nezastraší a hlavně jen proti mě míří. A já, že jsem tím vinen, říká. A proti mě a proti jeho bratřím jsou tyhle řeči namířeny. Ne proti mámě, od níž všechno zlo vychází. Starochtěžce dýchal, sklonil hlavu nad stůl a opřel si čelo dlaněmi. Ožeň tedy Jakuba, řekl vážně potužák. A jdi na výminek, ať si to potom mezi sebou spraví. Všakže Jakub se postará, aby si své uchránil a druzí uvidí, že bude třeba se uskromnit. Krušnej sebou trhl a zabručel, co si, že by rád, tuze rád, ale kde by se našla nevěsta, která by chtěla žít s jeho ženou pod jednou střechou? A dokonce ještě, kdyby tato vládla hospodářstvím. A ona na výminek nepůjde. Leda by Jozef už byl doktorem, v tom, že to nejvíc vězí. Člověk nerozumí, co takové študování na doktora obnáší. Žene se do toho a potom uvázne. Kdyby se Jozef býval stal knězem, jak se původně myslilo, nebylo by všech těchle starostí a trampot. Odmlčel se opět. Nevím ti rady, řekl temným hlasem potužák. Je mi tě líto. Jsi hodný člověk, ale je chyba, že s rodičů neposlechl, svou hlavu si nasadil proti ním, ale proti ženě si vůli neměl a otěže si jí dal do rukou. Nechme těch řečí, připotmělo se, je třeba povečeřet. Mám hlad a ty ho dozajista máš taky. Podívám se po ženě, kde se omeškala a připomenuji, aby nám přinesla večeři. Počkej jen maličko. Já hlad nemám, kamaráde, mě tlačí jiné věci. Chci ti jenom ještě říct, že nějaký ten rok to musím všecko ještě snášet. Pepíkovi dopíšu, že mu dávám ještě šest měsíců lhůty, aby toho doktora udělal. Pokud ho neudělá, nepošlu mu už ani krejcar. To je moudré slovo, jen se ho drž a nepovoluj zas. Nepovolím a provedu to, i kdyby se všichni čerti proti mně spikli. Co pak je o čerty, ti se nespiknou, ale žena tě zas osedlá. Tentokrát ne. No, uvidíme. Vešla selka, přivítala v lídně hosta a pozvala ho na večeři. Ještě se již silně stmívalo, rozžali lampu. Syn a dcera vešli, přivolali čeleť a všichni ve zasedli za stůl. Hospodyně postavila na stůl dvě velké mísy, jednu naplněnou krupicovou kaší a druhou se sladkým mlékem. Pomodlili se a všichni pak podle starého obyčeje ze společné mísy pojídali kaši. Při jídle a před mladými a dětmi mužové nepromluvili ani slovo o věcech, jež dříve přetrásali. Hovořili vůbec málo. Padla jen tu a tam lichá poznámka. Jakmile pojedli, mladí i čeleč opustili sednici dodělat práce ve snájích a podvoře. Zůstali jen hospodyně a děvečka, která jí přimytí a ukládání nádobí pomáhala. Oba mužové se pak rozhovořili o svém hospodářství, o úrodě a o dobytku. Po desáté hodině host povstal a prohlásil, že půjde domů. Hospodář jej zval, aby ještě zůstal. Než Krušnej stál na svém, že je svrchovaný čas na odchod. Pojď mě kousek vyprovodit, můžeš-li, pravil skoro šeptem svému hostiteli. Rád bych ti ještě něco řekl. Před paní mámou bych se neostýchal, ale není třeba, aby slyšela děvečka. Potužák pokývil hlavou a vyšel se svým hostem, jenž se krátkými slovy rozloučil s hospodyní. Přijďte zase brzo, strýčku, volala tato za odcházejícím. Přijdu, přijdu, odpověděl Krušnej. Dej vám pán Bůh štěstí a zdraví. Kráčeli po spolu jasnou, vlahou letní nocí. Pokud šli vesnicí, žádný z nich nepromluvil. Jen jejich kroky duněly a psy po statcích štěkali. Teprve, když byli sami dva za vsí, když se zaleskla před ním široká hladina rybníka Voleška, politá stříbrným světlem měsíce, Krušnej se ujal slova. Vidíš, Jouzo, pravil, když se podívám tuhle na ten rybník, zlobím se na naše staré, jak prohloupili a jak málo o nás dbali. Knížecí je teď všechen ten rybník. A naši staří ještě měli právo na polovičku z lovu. Jsou ještě pamětníci, jak tehdá zadali své právo. Potužák přisvědčil. Ticho bylo slavnostní, jen příště kot dozníval chvílemi k ním ze vsi a zdáli, Vlevo nyní ozýval se ke jeho dhus, pasoucích se na blatech, směrem ke zbudovu a k selci. Na samém rybníce zašplouchal tichou vodou tu a tam se vymršťující kapr. Zakvákala divoká kachna, ozvala se krátkým zaječením liska. V dozrávajících klasech žita ševelil noční větřík a nad poli nad lány zakvílel pronikavě poletující síc, jemuž opodál odpovídal jeho druh. A vidíš, Jouzo, hovořil dále Krušnej, po třech letech vždy volešek se pouští a 200 metráků ryb se z něho vyloví. To je slovo 200 metráků. Počítej po 70 zlatých za metrák a máš 14 000 zlatých. Polovice pro nás máš 7 000 každý třetí rok. A za trošku stýlí Rákosového, za právu pastvy na březích neúplně nahnaného rybníka, se naši staří vzdali práva na polovici ryb. Kde měli rozum tátové? Pán Bůh mu dej věčnou slávu tvému tátovi, Jouzo, ale on byl z předních, kteří se přimlouvali, aby se to knížecím ponechal. Knížecí mají bez drev, mají 130 rybníků jen na hlubocku a ještě se jim musel hodit celý volešek, aby se jejich nenasytný chřtán nahltal. Kde bych já byl dnes, kdybych svůj podíl peněz za všecká ta léta měl v kapse? Všech těch starostí a strastí bych byl zbaven. A tvůj Jozef? Ten by mohl dodělávat na doktora ještě deset let, vejď Jakube, prohodil s úsměškem potužák. Počítej přece trochu, kamaráde. Povídáš, že sedm tisíc by na nás připadlo každým třetím rokem. Uvaž teď, že je nás dvacet starousedlých. Přišlo by tedy na každého z nás 350 zlatých. Uvaž k tomu, že rybník se sám nenaseje, že je třeba kupovat násadu, že hájení také něco stojí a lovení taky. Nezapomínej dále, že v době, kdy sedláci knížecím rybník postoupili, metrák ryb byl za 30 zlatých. Také nesmíš zapomenout, že by na nás byla připadla polovice daní, kterou teď platí kníže. Také nesmíš zapomenout, že by na nás byla připadla polovice daní, kterou teď platí kníže. A že když se zakládal katastr, sedláci z pozemků, které na ten čas ničeho nevynášeli, nechtěli platit daň, jako ty pořádke ráš, že za pastviště musíš platit daň. Z té příčiny, když knížecí prohlásili, že daně platit budou, okraje rybníků, kde byly písčiny nebo močál jim připadly, a oni pak více vody nahnali a rybníky zvětšili. Tohle a jiné věci ještě si jak náleží rozmysli a potom řekni, oč bys byl bohatším, kdyby si staří tehdy právo na polovici rybníka uhájili. Mne jen mrzí, odpověděl Krušnej ji na mřeč zaváděje, jak se nadýmá a nafukuje všecko, co se věší na šosi knížete pána. Nemluvím ani o pánech, ale před každým hajným a baštýřem, před každým knížecím pěšákem, aby se člověk krčil. A kdo ti poroučí, aby se s před nimi krčil? Není třeba se krčit. Dobrou vůli zachovávat. Ale krčit se? Ne, ani před pány se nekrčím. Je po robotě a podanství. Jsme si všichni rovni. Oni mají své a my máme taky. To se snadno řekne. A přece to pravda není. Oni nás škrtí a my se jim neubráníme. Soudy jim dávají za pravdu a my vždycky prohrajeme. Blata jsou naše a soudný potok je jejich a oni v něm loví ryby a trávu nám šlapou na našich pozemcích a vodu na zavlažování našich luk z něho brát nesmíme, aspoň ne, kdy je toho zrovna třeba, pouze v určité dny, Byť blata byla zatopena od dešťů. Tomu se potom říká spravedlnost. V tom jsou brachu ještě jiné věci, které tady my nezměníme. Tu možno říci, že se naši staří nezasadili dokud byl čas a svá práva promeškali. Nechali knížecí vdržení vody, až tato vešla v jejich majetek. Soudy potom ovšem nemohly jinak, než přisknout i právo tomu, jemuž po dlouhou řadu let nikdo ho neupíral. Že pak soudy vždycky knížecím zapravdu nedali. Toho důkazem jsou blata, jež po 200 letem sporu nám přiskli. A mezi těmi, kdo to zavinili, Jakube, byl zase tvůj táta. Dej mu pán Bůh lehké odpočinutí. Připomenu ti to, abys nedával vinu jen mému, pokud běží o volešek. Jak to myslíš, můj táta? No, tvůj táta byl první, který zažádal písemně, písemně, povídám u hlubocké knížecí zprávy, aby mu dovolili odvést si strouhu z potoka na zavlažování své louky. A tím přiznal knížecím právo na vodu. Na to si zapomněl? Nezapomněl, Jouzo, ale tomu tehdy tak poradili. To je jedno, Jakube. Rada byla špatná a on měl mít jisto rozum neřídit se špatnou radou. Když ti právo přiznám, budeš se ho držet. A to knížecí taky udělali a nic jiného. To už potom nic nebylo platno, když přiběhl Bartoš ze zbudova na knížecí, kteří lovili v potoce, rovnýma nohama skočil do vody a křičel, že lovit nesmí, že potok jejich není a že napřed musí zabít jeho, jako zabili svého času Kubatu a jeho mrtvolu, že musí předem vylovit z vody, než budou vytahovat ryby. Knížecí ho nezabili, přestali lovit a odešli, ale potom mu řekli od soudu, že na základě toho, co tvůj táta udělal, potok patří knížecím a on, že jim v lovení bránit už nesmí. Kubata uhájil blata, ale Bartoš potok neuhájil. Bá, Kubata dal hlavu za blata, odtušil krušnej svěsi v hlavu a rukou mávno, Uhájil nám jich, ale co jsme získali? Paseme na nich, to je všechno. A to je málo tohle všechno. Na blatech teď dělá každý, co se mu líbí a pomalu ani té pastvy nebude dost. Ten odváží drn, onen zase kopá hlínu, všude samá jáma, samý výmol, v nich se sbírá voda, která ani v létě za největšího žáru nevysychá. A ty tisíce husto se tam pasou, ty svým trusem všechnu trávu vypálí. a nejvíc jich tam máš ty, prohodil potužák. Já ne, to moje žena, bránil se Krušnej. Já jí to pořád vytýkám, však víš, že ničeho s ní nezmohu. Zkrátka, kdyby se blata rozdělila, kdyby každý, kdo na ně má práva, dostal z nich svůj díl, aby si s ním dělal, co chce a může a smí, bylo by líp. Nadělalo by se luk a sena, i otavy by bylo, že by každý z nás mohl chovat dobytka ještě jednou tolik, kolik ho má. Ale tu jsou pořád ještě lidé, kteří se tomu spírají a jen nepřízeň by měl člověk, který by něco podobného navrhl. Tak prý bylo a tak ať prý je pro všecky časy. Blata jsou svobodná. Už tu a tam někdo to uznal a mluvil o tom, ale to bylo rámusu. Starý Bartoš kde koho zakřik a dokud on živ bude, nic prý se nesmí rozdělit. Vždyť starý Bartoš už zemřel. No, zemřel, pravda, a hodný člověk byl a nikoho se nebál, ani knížecích, dej mu pán Bůh nebe. Ale rámus, který by povstal, kdyby kdo promluvil o dělení, ten myslím neumřel s ním. V tom máš pravdu, Jakube. Blata by se rozdělit měla. Vždyť už i dříve se rozdělovala. Čemu říkáme blata, není ani desátá část těch, co jednou tu bývala. Až za nákřík záblatům, za dubenec k radomilicům, k mladským remízům, na druhé straně pak kezlivy mezi Pištínem a Záložicemi až k Češňovicům a mezi Výhlaví a Voleškem, tuhle až k Rášťankám a k Němčickému lesu. Všecko bylo blata a dnes jsou z toho louky a polní lány. Věc je ovšem třeba, jak náleží uvážit, aby přidělení a po něm nepovstaly sváry a spory a aby nikdo nebyl zkrácen. Také bude nezbytno ustanovit přesně, kterým usedlostem přináší právo užívání tohoto obecního majetku aby se nám potom nepřipletli a nepřiživovali lidé, kteří takového práva nemají. To je pravda. Domkáři nemají práva. Jen my, starousedlí vlastníci takových živností, jimž přináleželo právo pastvy od starodávna. Soudil bych, že ani chalupníci by se neměli pojmout do toho dělení. Jen my, celoláň. O tom tu my nerozhodneme, Jakube, pravil vážně potužák. Dělit ano, ale dělit spravedlivě. A pokud možno, dohodnout se mezi sebou, přibrat třeba geometra, který věci rozumí, ale žádných advokátů. Máš svatou pravdu, jen žádných advokátů. V čem se nevyznáme, kde je třeba znát paragrafů, poradí nám můj syn Jozef. Ten má takové věci v malíčku, už devátý rok v nich pořád leží. Potužák se zamračil. Tak ať v nich leží ještě deset let, než se z nich dá vyzkoušet. Já ti zase povídám, že do toho promluví právě tak málo, jako který jiný doktor. My sami máme sto rozum a nemáme-li, raději toho nechme a nedělme. Krušnej neodpověděl. Kráčeli kus cesty mlčky vedle sebe, každý zabrán do svých myšlenek. Došli tak skoro do polovice duby posázené hrázy volešku ve tmoucí tmě hlubokých stínů. V dálné dáli od protějšího kraje rybníka se ozval posupný chechot kterého si radska. Z levé strany od blat stříbrným světlem politých doznívalo zase kejhání pasoucích se tam hus a štěkot několika psů až ze zbudova. Komáři štípají, promluvil po jednou krušnej, třepnuv si rukou na tvář. Dá pán Bůh snad zítra vlažičku. Neškodila by, jen nepotrváli déš několik dní. No, vláhy bylo dost ještě předešlého týdne. Ať raději neprší. Já se teď vrátím. Dobrou noc. Či mi chceš ještě něco říct? Už jsem ti řekl, co mám na srdci. Jen přemýšlej o tom dělení. Tvoje slovo platí, u všech má váhu. Hleď, abys na to přemluvil starostu, aby předem naše obec byla s náma zajedno. Zakejhali zase husy od blat. Jen kejhejte, zabručel Krušnej. Však bude brzo po vaší slávě, vy potvory. Víš, Jouzo, stará nebude chtít slyšet o tom dělení. Bude to s ní kříž a boj, a kdo ví, kolik těch ženských ještě nasadí proti nám. A řečí bude moc. Vstekat se budou, až se jim řekne, že je konec s těmi stády hus. Což tvoje, Jouzo, ta se tomu dělení spírat nebude? Mám chvála bohu ženu, rozumnou. Ovšem, ovšem, rozumnou. Stokrát jsem to povídal té své. Nevím ani, mnoho li jich má, ale jistě ne více, než kde která domkářka u nás, které jich tam pasou po stech. To není v pořádku, vidíš, tomu se musí učinit přítrž. Co pak je to rozum, když řekněme paní řídící z Pištína, jich taky má 80. Když má stará o tom zvěděla, div nevzal. Potužák se nemohl udržet smíchu slyše tato slova. Stanul pak, dal krušnému ještě jednou dobrou noc, podal mu ruku a odcházel k plástovicům. Kapitola třetí Krušnej se ubíral domů samoten se svými myšlenkami. Pádné kroky odcházejícího potužáka pohltěla noční tišina, krušnej šel a šel, ale volno mu nebylo. Stísněnému srdci neulevil, jež to si musel doznat, že nepromluvil o hlavním účelu své návštěvy, aspoň ne o jednom předmětě, jehož se dotknouti zamýšlel. Pravda, o rozdělení blat dávno již uvažoval, Počítá je, že by, kdyby bylo lze je provést, více těžil peněz ze svých pozemků. Byl rád, že v té příčině jeho přítel nejen mu neodporoval, nýbrž sám uznává je výhod, jichž bych poskytovala tato novota, ochotně na jeho úmysly přistoupil a zapravdu mu dával. Ujmeli se té věci potužák, snáze a rychleji se provede, neboť jeho slovo mělo velkou váhu, mnohem větší nežli slovo krušného. Než jeho návštěva měla ještě jiný účel. Chtěl zvěděti, jak by se potužák zachoval, kdyby on mu dal na srozuměnou, že by si přál oženit svého nejstaršího syna Jakuba s Apolenou. Požádat proň o její ruku neměl odvahy, ale jen tak, jakoby mimochodem dotknout se té věci zamýšlel, aby se znal, nezachoval-li by se v té příčině potužák naprosto odmítavě. Nadhodit tak něco třeba jakoby žertem, ale i od toho odpadla mu odvaha, ačkoliv slovo naskočilo několikrát na jazyk a i přesto, že vhodná příležitost se naskytla, což mu neřekl výslovně potužák, aby Jakuba oženil. A on, místo aby se slova chytil, žvanil co si o svárlivosti a umíněnosti své ženy, která nechce nijak pomýšlet na odchod do výminku. Měl říct, kdyby Jakub našel nevěstu jako, řekněme, příkladem tvou Apolenu, všakže by skrotla. Na tebe by si netroufala a na ní také ne, protože je tvá dcera. Tohle sice nebylo s plnou pravdou, ale na tu chvíli by to pomohlo a potužák by dal nasrozuměnou, co by o takové věci soudil. Než v strach, že by odpověď mohla dopadnout naprosto odmítavě, sevřel mu hrdlo. A vedle toho také pomyšlení na rámus, kterým by jej uvítala doma stará, kdyby zvěděla, že bez předchozího domluvení se s ní, potužákovi nebo komukoli jinému, něco takového byť i jen napověděl. A že by se dříve nebo později dověděla, o tom nelze pochybovat. Však potužák by se byl dovtípil, kam řeč míří. A ne jiným, aspoň zase své ženě by se o ní zmínil. A ta, bez všelikého zlého úmyslu, by to dojista na jiných místech udala. Kdyby jeho stará měla jen špetku rozumu, kdyby jen trochu pomýšlela na budoucnost a na očích neměla pořád jen sebe a svoje bláhové, znezřízené hloupé píchy plynoucí choutky v příčině druhých dětí, Věru Bohu by musela děkovat za to, že mu vnuku myšlenku ucházet se pro svého syna, budoucího hospodáře, otceru Potužákovu. Osm tisíc na hotových dostane se jí věna. To věděl on zcela určitě, jako vůbec každý člověk po všech blackých vzích. Osm tisíc. Taková pomoc a takové děvče k tomu. A věc nespěchala. A poleně bylo sotva 16 let a dva roky, nebo třeba pět let se mohlo počkat, jen kdyby bylo lze počítat na možné konečné svolení Potužákovo. A proč by venkoncem Potužák nesvolil? Krušních statek byl dobrý, ještě větší než statek potužáků a grunty při něm byly lepší. Pravda, osm dětí, ale ty se odbudou. Jen Jozef, kdyby už toho doktora udělal. Ani krejcaru už mu nedá, však ho stál dost peněz. Potužák uvidí, že tentokrát nepovolí. Frantík a tě doma, když se nechce učit, Ferdu a Matouše odbude každého tisíci zlatými. Z děvčat mu dělá největší potíž nejstarší rozárka. Čert, aby vzal toho mládka, jehož si vzala do hlavy a od něhož nechce upustit, ačkoliv se o ní ucházelo už několik ženichů z těch jakýsi selský synek z nového sedla, který zdědí pěkný statek. A jak mu dal vědět, spokojí se s věnem dvou tisíců zlatých, dvou krav a jednoho hříběte. Dostane ji a mládkovi se ukážou dveře. O ančinných spádech a milostných pletkách on jediný ze všeho bladského obyvatelstva neměl tušení. Přenechá ji mámě, ta, ať si s ní dělá, co se jí bude líbit, a také s Mařenou. Myšlenky jeho vrátily se zase k Jakubovi. Promluví s ním zítra, prohodí k němu slovo, že by Apolena Potužákovic byla pro něj vhodná nevěsta a že by Potužák mu ji snad dal, třeba ne hned, protože je holka mladá, ale přece později. Jen zamluvit si ji bylo by záhodno, dokud se jiný o ní nebude ucházet. Nepochyboval, že Jakub bude rád takové nevěstě. Ale Jakub se ho zeptá, mluvil-li on o tom s potužákem. Co mu odpoví? Řekne mu, že mluvil, aby mladíka nezastrašil, ale zároveň mu uloží naprosté mlčení, dokud věc nenabude určitých tvarů. Že jen o tom nepromluvil. Možná dost, že by potužák s chutí přistoupil na jeho plány a že by ke všemu byl podal pomocné ruky, aby se vymanil z poručenství své ženy své ženy, jak myšlenky mu kroužily hlavou, vluzné sny o budoucnu splývající, vynořilo se i pomyšlení na boje, jež mu s ní hrozily. A jakýsi posupný hlas se ozval v jeho nitru. Hlas, před ním špadaly všechny ostatní představy. Ten hlas děl s neúprosnou tvrdostí. Je všechno marné, co zamýšlíš. Ničeho nesvedeš, si doma páté kolo uvozu. A smutno se mu stalo v jasné letní noci. Nešel více po hrázi, duby a křovinami osázené, ale bral se širým, otevřeným krajem. Zahnul vpravo k pašicům, hlava vpřed se mu klonila, oči na zem upírali, nebloudili po pláni měsíčním světlem jako stříbrem polité, rozbíhající se, mizící v kmitavém šeru nedozírných dálav. Nedaleko něho vyletělo drkajíc hejno koroptví, Obilí zavrzal chřástal, jemuž opodál odpovídal druhý, třetí. Vrákosí si vpravo, poněkud vzadu, kvákali divoké kachny a sta cvrčků pělo jednotvárnou píseň svou. Kráčel svou cestou a nevšímal si těchto zvuků rušících velké ticholetní noci, ani psího štěkotu dorážejícího k němu z blízkých pašic, ale po jednou se mu zdálo, že slyší dusot blížících se proti němu lidských kroků. Nemýlil se. Kroky se přiblížily a po chvíli se vynořila z nízkého úvozu asi 200 kroků před ním mužská postava. Velká již osobě v této třepetavé, myhotající se hře nočních světel a stínů, nabývala přímo obrovitých nadpřirozených rozměrů. Ulekl se vyda tuto postavu, jak rychlými pružnými kroky v ústrety se mušinula. Stanul a vytřeštil na ní oči. Než málo vteřin ještě a už poznal toho člověka, s nímž před chvílí ještě ve svých myšlenkách se zabýval. Byl to Petr Radonický, knížecí mládek a nápadník jeho dcery Rozárky. Ten člověk byl u jeho dcery, nadešla mu myšlenka. Od ní přichází. Zlost jim zalomcovala, bez také měl v nenávisti jako vůbec všechny knížecí, najmě hajné, baštíře a vůbec všechny pěšáky. Pohlížel na ně, jako na jakýsi druh neustále slídících psů krváků a velice nemile nesl, že se dcera s někým takovým spustila. Nebýt jeho ženy, proti níž ničeho nezmohl a která tomuto poměru nadržovala, dojista by ho byl do domu nepustil a každému styku s ním zabránil. I bez tak s ním nikdy nepromluvil, sotva na daný pozdrav odpovídal. Kdyby se ho někdo byl ptal, proč tyto lidi má v nenávisti a co mu učinili zlého, nebo v čemu mu překáželi, sotva by byl nalezl jiné odpovědi než tuto. A tak, jsou to darmožrouti a neřádi, na nic dobrého nepomýšlejí. Co byl živ, nepodnikl ničeho, z čeho by se byl mohl střetnouti s kterýmkoliv z nich. Ani ve snu ho nenapadlo, aby si šel zapytlačit do pole, do lesa nebo do rybníka. Byl to vrozený instinktivní odpor jakási tajná hrůza, jakýsi strach nepřicházející z plna k uvědomění, ale který mu bránil projevit jim otevřeně svoje nepřátelství. Poznav mládka, krušnej začal pěsti a umínil si jíti mimo, jako by ho neviděl. Než mládek pozdravil jej řka s přívětivým úsměvem na rtech. Dej vám pán Bůh dobrý večer, pan táto. Dejš to pán Bůh a vám taky, pověděl krušnej, je jedva hlavu a šel svou cestou. Ale mládek jej takto pustit nehodlal. Stanul před ním a oslovil ho. Jdete od Plástovic, pan táto? Nepotkal jste nikoho cestou? Nevěděl bych, koho bych potkal, zabručil sedlák. Kdyby byl potkal sto lidí, byl by je všechny zapřel, nikoho by byl neviděl a viděl-li, nikoho nepoznal. Chceli slídit ten chňap, ať si slídí sám. On ho nikomu nepovede na stopu. To by se mu tak vyplatilo. Mládek se nehýbal. Podívejte se, pan táto, tamhle, ukázal prstem směrem k jeho západu, kde široká, lesknoucí se hladina rybníka se ztrácela v šeru. Co by tam bylo, zabručel Krušnej, dívaje se maně v naznačenou stranu. Dva plameny se tam třpití. Zrovna směrem k výhlavy pod císařskou silnicí. Jen velmi bystré oko stačilo zaznamenat slabonký zákmit dvou ohničků, jež na tuto dálku zdáli se zcela vedle sebe. Pravdě stály na sto metrů od sebe vzdáleny. Krušnej, jehož oči viděli právě tak dobře do dálky jako oči Mládkovi, je zcela určitě postřehl. Nicméně se tvářil, jako by neviděl. A co by tam hořelo za ohně, prohodil nevrlé majesek odchodu. Jsou na rybách, Dojista jsou pak až zatracená, skuhral mládek. Měli jsme nějaký čas pokoj, dokud seděli v kriminále ti chlapy. Lochmout a kozlík zhluboké a dokud bratři Karhounové ze zlivy byli někde ve světě. Sotva jsou tu, už to zase začíná. Lochmout a kozlík byli v očích krušného vším jenom ne zloději. Pytlačili v knížecích revírech a lovili kapry, kluky z knížecích rybníků a to jim z té duše odpouštěl, ba za neohrožené bohatýry je pokládal. Jinak pohlížel na bratry Karhouny. Tisíce též brali knížeti pánu dříví z lesa, líčili oka na jeho zvěř a chodili na jeho ryby. Ale vedle toho nešetřili též sedláků, jim kradli vepře a drůbež. Ba byli v odůvodněném podezření, že pět roků asi tomu ukradli tři hříbata z pastvy na blatech, kterýž to zločin se jim však dokázat nemohl. Za to byli dopadeni o masu pustě minulého roku, právě když jemu, krušnému, uloupili ze zavřeného chlévce tučného krmníka. Celé pašice se tenkrát na ně zběhly, vepře jim uzmuli a zbyti byli, že sotva domů dolezli. Podle názoru všech pašických, včetně krušného, na tomto trestu se mělo přestat, ale kdo si udal věc soudu, čímž se svým krajanům málo zavděčil. Kde kdo byl obeslán za světka, rozumí se, že v prvé řadě krušnej. Jemuž nastaly časté a mrzuté dochůzky na Hlubokou a do Budějovic, nad tomu vzkázali darebové, aby se měl na pozoru, že jejich pomstě neujde, až vyjdou z kriminálu, v němž stát se po čtyři měsíce o jejich ubytování a stravování poctivě staral. Když pak, asi rok tomu, brány žaláře se jim otevřely, zapomněli patrně na slíbenou pomstu, neboť odešli kam si do světa, a po ten čas nebylo o nich slechu. Takže Krušnej, který s velkým strachem pohlížel vstříc jejich opětovnému objevení se, skoro už na ně nevzpomněl a slyše nyní, že jsou zase vezlivy, nemálo se ulekl. Jako blesk mu projelo hlavou, že třeba dnes už na něj někde číhají a umiňoval si, že v noci více nohou nepáchne ze svého obydlí. Nebyl by se ani v nejmenším rozpakoval přijmout průvod mládkův, Ba požádat je, aby s ním šel, kdyby z dalšího jeho hovoru nebyl vyrozuměn, že Radonický je na služební obchůzce a že by tudíž takové žádosti vyhovět nemohl. Hrom, aby tu bandu zabil, zaskuhral. Ba, čert nám je byl dlužen, na to mládek. Dnes v pravé poledne střelili za Vondrovem zcela na blízku ohradského zámku pohajném. Rána ho sice minula, ale můžete si představit jeho leknutí. Jde to do živého, jak vidíte. Mne a žemličku vyslal pan Porybí semhle na volešek, abychom tu hlídali. Včera nějací chlapy lovili ve Zvolenovu, dnes, jak se zdá, jsou při práci zde. Ještě v noci máme dát raport, či jsme něco viděli. Picínský hajný se k nám přidal a také baštíř z Vomáčky. Jdou dolem po druhé straně a výhlavský baštíř s jedním pěšákem se drží na císařské silnici, aby je dopadl, kdyby snad chtěli utéci tam tudy. Nesmím se omeškat, dobrou noc, pantáto. Mládek kývnul hlavou, trochu se usmál, takže se zaleskly ve světle měsíce jeho pěkné bílé zuby a již odcházel svým lehkým, rychlým a pružným krokem. Krušnej stál jako přimrazen, obličejem obrácen k rybníku a dívaje se upřeně ve stranu, kde spatřil plápolající ohně. Viděl je tam dosud. Napadlo ho, že lovíli tam bratři Karhounové, na něho číhat nebudou. Bůh jim naděl hojné kořisti, a spoj nebudou mít pokdy se s ním obírat. Ještě lépe by bylo ovšem, kdyby se lajdáci dostali zase za pevnou závoru. Ale kdo ví, jsou-li to zrovna karhounové, kteří loví? Mohli to být i jiní. Snad by se doporučovalo spustit se za mládkem a vrátit se do plástovic. Čekají-li ho u pašic, utřou hubu a s nepořízenou se vrátí. Už už se chtěl vydat za mládkem, který zatím už takový kus cesty urazil, že by jej sotva dohonil, a zahouknout naň, aby počkal, se mu přece jen příčilo. Samotný ale jít nechtěl. Strach tou měrou mu věl do těla, že ho pojednou vše děsilo, vše na něj působilo příšerně. Stíny, světlo, houštiny, stromy, hlasy ptactva, již si do té chvíle hrubě ani nepovšiml. Připadalo mu též, že páry, jež obestírali obzor na západě, houstnou v hrozivé mraky a blata na severu jakoby se vlnila, jakoby dlouhé příšerné stíny, jimž fantazie jeho dodávala tvary nevýdaných nemožných oblud, němým rejem se přes ně převalovaly. Zachvěl se. Pot, jenž stál na jeho čele stydnu, zuby jektaly, rty šeptaly slova zažehnávající zlé duchy noční. V pašicích, již bíle omítěné domy viděl zcela blízko před sebou, ozval se ponocný. Jedenáctkrát zazněl pronikavý zvuk jeho píšťaly. Jedenáct hodin, takže se omeškal. Vzpomněl si, že málo let tomu jeho soused Matoušovský bera se touže cestou, kterou on nyní šel, ošálen by v kterou si příšernou vidinou, zabloudil v těchto místech a bezmála by se byl dostal do rybníka, ať znal tak jako on každý keř, každý kámen, každou louži po celých blatech. Nad to u samých pašic. Tvrdilo se sice, že Matoušovský byl tenkrát opilý, ale tento nijak se k tomu nechtěl přiznat, stoje na svém, že ho z ničeho nic šedá mlha obestřela a že jakási tajemná síla, již si uvědomit nemohl, jej neustále popoháněla vpravo, až stál u samého rybníka. Píšťala ponocného, která v tom okamžiku k němu dozněla, zahnala mlhu i nečistou sílu, pohánějící ho vpřed. Dostal se domů bez nejmenších obtíží a z vděčnosti poslal na zejtří ponocnému pytel pšenice a zaplatil zaň deset mázů piva. On, krušnej, nic jinak než celé pašice a celá blata, se tehná smál Matoušovskému a nevěřil jeho vypravování. Ale kdo ví, neměl-li přece pravdu. Vzpomněl si i na jiné podobné události, zřejmě tomu nasvědčující, že na blatech se dějí někdy věci, jich si nelze vysvětlit přirozeným způsobem. Když Krušnej uslyšel zvuk píšťaly a připomenul si zachránění Matoušovského, zpamatoval se poněkud ze svého náhlého strachu, aspoň pokud tento mu byl nahnán nad přirozenými příšerami. Neviděl již oblud těkajících po blatech, ale za to tím zřetelněji pašice, a v nich i střechu svého rodného domu a kus jeho bílého zdiva měsícem jasně ozářeného. Pouze kratičký úvoz, kudy se mu bylo bráti, byl skryt před jeho zraky. Ale třeba právě tam číhali bratři Karhounové. Není možná. Nebylo jich tam, neboť mládek jenž tudy přicházel, by je tam viděl. Vrátila se mu klidná rozvaha, přímo se zastyděl, že se dal tak postrašit, a pak mu přišla myšlenka, že si mládek třeba naschvál z něho chtěl stropit šašky a připomenul mu návrat této zlodějské dvojice. Takový knížecí necamor je všeho schopen. Jen počkej, kluku, zabručel Krušnej. Já ti tohle splatím, až se zase sejdeme. Na zloděje jdeš, body ještě vás zakroutili. Opakuje si několikrát toto zbožné přání, Krušnej se dal zase v pochod a za dvě minuty dorazil k úvozu. Prošel jim skoro veskrz, když pojednou mu bylo, že slyší kroky a tlumený hovor. Stanul prudce a naslouchal. Co to jen bylo? Kroků více neslyšel, ale za to zřetelně tlumené hlasy lidské, najmě jakýsi hluboký mužský bas. Ulekl se, div se mu nohy nepodkosily. Skrčil se a přitiskl se ke stěně úvozu, a pokud strach připouštěl vůbec nějakého uvažování, jal se přemýšlet, jak by hrozícím nástrahám unikl. Nejvhodnějším se mu zdálo víc úvozu. Dát se k samému rybníku, obejít cestu širokým polokruhem podél břehu a otevřenými drahami se takto zadem dostat do pašic. Tam byly ovšem bahnité louže, ale přece lépe zmočit si nohy, nežli vběhnout do rukou pomstylačných karhounů. Chtěl se vydat, provést tento svůj úmysl. Ale běda. Nohy byly jako ze dřeva a dech se mu zajíkal. Nemohl z místa. Za úvozem nikdo už nemluvil, ale za to kroky se blížily. Šouravé kroky lidí, kteří neměli naspěch. Toho ovšem Krušnej neuvážil. Jemu toliko se stalo jasno, že rozhodný okamžik nadešel a že osudu svému už neujde. Přikrčil se ještě více a jal se očekávat stupou rezignací věci, které přijít měly a jimiž se vyhnout nebylo lze. Uběhla dlouhá minuta. Vytřeštěnými zraky hleděl krušnej vstříc příchozím, kteří soudíc dle zvuků jejich kroků byli již v bezprostřední blízkosti. Ale vidět jich nemohl, poněvadž úvoz se na tomto místě ostře zahýbal. V tom se zase ozvali hlasové spolu Co to? Ženský hlas? Zcela určitě to byla ženská, která mluvila. Nebylo lze se míliti, ačkoliv dušeně skoro šeptem zněl a slovům rozumět nebylo. Rázem spadl strach z krušného. Bylo jisto, že tohle nebyly garhounové. Schopil se a skuráží šel v ústrety přicházejícím. Právě kde úvoz tvořil záhyb, deset kroků od místa, kde se byl skrčil, setkal se s nimi. Úvoz nebyl hluboký. Hlavy dvou lidí nad něj vyčnívaly, Plné světlo měsíce polévalo jejich obličeje a Krušnej poznal ke svému nemalému úžasu svoji dceru Anku, zavěšenou na rámě picínského lesního adjunkta. I schlížela diskrétní luna z modré výše na trojici překvapených. Ježíši Maria Josefe, tatínek, vyrazila první ze sebe Anka, pustivši rámě příručího a odskočivši stranou. Eh, dobrý večer, pan táto Krušnej, Zabreptal mysliveček, jemuž jela přehozená přes plece puška, takže ji sotva zachytil. Načeš, nabiv ducha, s opičí dovedností se vyšinul na pokraj úvozu a byl ten tam, uháněje jeleními skoky směrem k blatům. Lumpeda, rebáku, počkej, řval za ním krušnej. Jemuž ze všech tří naposled ústa se rozvázal. Pozdvihl obě ramena, zatěl pěsti, ale kdeže byl prchající. Po chvíli teprve se pustil do své dcery. Spousta divých, ošklivých slov vychrlila se mu z hrdla. Ty hambářko, křičel, až hlas jeho daleko se rozléhal nočním tichem. Tu ho máš, tvého galána. Utekl od tebe jako zbytý pes. Pakuj se teď, ty sloto mizerná, nestydatá, nehodná. A strka je do ní, boucha ji dozad oběma pěstmi, že rány duněly, jako by do sudu mlátil, hnal před sebou. Záletné děvče nepromluvilo slova, nekřičelo, neprosilo za smilování, pouze tiše štkalo. Jak do ní strkal, jak i tloukl, několikrát i srazil k zemi. Pozvedla se vždycky zas, ale přece se nedala na útěk, bak rokem šla a beze slova do sebe nechávala bušit. Ještě jsem nechcíp, jak si zpřála ty, křičel krušnej znovu do ní bije. To jsem neřekla já, tatínku, obrátila se k němu dcera a spustila ruce. Chraň mě Bůh, abych vám takovéhle slovo řekla. Viděl, že krev se jí řinula z úst a z nosu. I bílá košilka, jež kryla její ňadra, byla všecka krví potřísněná. Poranila se pádem. Ty nebo jiná, jste všechny stejné. Zapomněla jsem se, tatínku. Spravedlivě mě trestáte, ale v tomhle mi křivdíte, to jsem neřekla. Mluvila klidně, nezaškytla více a pevně se mu dívala do očí. On ji přestal být a stalo se mu jí najednou líto. Já jsem tě do obličeje neuhodil, pravil tónem změněným, jako by se omlouval. To si udělala, jak spadla, že jsi mi jen tuhle hambu připravila. Neodpověděla, odvrátila se od něho a stírající rukávem krev z obličeje dala se v pochod pevnými spěšnými kroky, takže jí v chůzi nestačil a zůstal za ní. Došly do vsi, ona napřed dobrých sto kroků před ním. Pašice spaly tvrdým snem, nikde človíčka venku, žádné okno nebylo osvětleno. Ticho všude, nic se nehýbalo, hledačetní netopíři, kteří honice se za můrami, neslyšně rejdili vzduchem. A dvojice velkých sov, jež slídíce zvýše občas zahoukly, jako by na sebe volali. Anka vklouzla dvířky vedle vrat do ocovského statku, přeběhla rychlým krokem dvůr a zmizela v obytném stavení. Když malou minutku po ní vkročil otec, už ji neviděl. Jenom velký žlutý pes přiběhl a radostnými skoky vítal pána. Ty jediný je tady máš rád, vořechu, pravil tento tlumeným hlasem a hladil mourovatou hlavu zvířete. Buď tu a hlídej, však ty bys ho sem nebyl pustil toho knížecího lajdáka. Proto moje dítě za ním vyšlo. Krušnej otevřel vrata do stodoly, šáral se pod mě prázdným mlatem, Otevřel i zadní vrata vedoucí na humna, kde stálo několik starých ovocných stromů. Zde stanul, zalomil rukama a usedl pak do trávy pod vedchou hruškou, jejíž koruna jej pokryla černým stínem. A starý člověk zaplakal. Kapitola čtvrtá Nějakou chvíli předtím, než potužák usedl večeřec s krušným, jeho hříbek Vojta přihnal hříbata z pastvy na blatech. Bylo jich sedm, mezi nimi dvouletá, roční i letošní, ve směs pěkná zvířata, zdravá, bujná, dobře krmená, svědomitě hleděná. O této stránce hospodář neměl příčiny k nespokojenosti se svým čeledínem. A to byl hlavní důvod, že ho podržel ve své službě, ač mnohdy prosakovaly řeči o tomto výrostku, jež naň vrhaly záhadné, ba povážlivé světlo. Potužák nad to drží jej u sebe, dostával slovu danému matce Hochově, když tato jej v smrtelných úzkostech pro Boha prosila, aby ji zbavil starosti o její dítě, bděl nad ním a k dobrému je vedl. Hoch, jak neopomenula doznat, přímá v sobě krev svého otce. Dobrodružnou, těkavou a k zlému náchylnou. Třeba ho přidržovat k tuhé práci, aby mu nezbývalo mnoho volného času, jinak by zvětřil, svým pudům se oddával a připravil by si třeba osud svého otce, jenž kde si v daleké cizině zemřel v žaláři. K motrovství jest u jeho českého sedláka v a u Blatáka zvlášť velká věc. A povinnosti, jež kmotr na sebe bere, váží netoliko jeho, ale i jeho potomstvo. Umírající žena byla k matky Potužákovi. Když tento slyšel její stezky a prozby, bylo mu, že jejími ústy k němu mluví zvěčnělá jeho rodička a že by se dopustil těžkého hříchu, kdyby ji nevyhověl. Přislíbil jí tedy, že hocha k sobě vezme že nad ním bude bdíti, jako by byl jeho vlastní, a že i v budoucnosti o to pečovat bude, aby tento až doroste a vyspěje v muže, pevně na svých nohou stál a vedle poměrů svých poctivě se uživit mohl. Věřil, že prostředí v němž mladá duše žije a příklady, jež v úkol sebe vidí a které přímo na ní účinkují, vytvářejí její povahu a buď ji otravují, nebo k dobrému vedou. A to mnohem lépe, nežli kázání a poučování nejlepšími slovy. Doufal, uvazuje se ve svůj slib, že jeho dosavadní zkušenost i v příčině Vojty ho nesklame a že najmě jeho syn, jeho Václav, jehož od dětství vedl k zbožnosti a poctivosti, svým příkladem a vlivem mu bude pomáhat, aby se z Vojty stal bezúhoný, hodný člověk a řádný poctivý čeledín. Později podruh, po případě i domkář, že by snad nároky a tužby Vojtovi mohly zalétat výše, nebo že by mohly vybočit vně tuto uvedeného kruhu, hospodářovi ani ve snách nepřišlo na mysl. Jemu zajisté postačilo, že člověku, jehož vzal pod svou střechu v nejlepším úmyslu, bude se dostávat do smrti práce, a tudíž i chleba a přístřeší. Však jiného údělu očekávat nemohl, i kdyby jeho matka zůstala naživu. Naprostého štěstí na světě není, ale každému člověku lze dosáhnout jistého životního klidu a spojené s tímto spokojenosti máli čisté svědomí a zůstane-li zdráv a ku práci schopen. K čemuž ovšem může do pomoci jen Bůh. Třeba jen uskromnit se, nebažit po marnostech a vystříhat se špatné společnosti. Jediná záruka klidu a spokojenosti je v práci. Pracovat musí každý, a každý ve vykázaném sobě kruhu. Kdo má mnoho, má mnoho starostí. V tomto úzkém kruhu se pohybovala životní filozofie Potužákova. Hleděl si svého, kde mohl, tam i pomáhal. Ocizí nestál, a tak dle něho i každý jiný měl jednat a zachovat se. V tomto duchu vychovával svoje děti, dával je jim příklad a napomíná je, je, a jeho žena činila to též a řídila se těmi též zásadami. Tento duch, tyto zásady vládly a vládnou, nehledít k nepatrným výjimkám, v Plástovicích a mezi selským lidem v Jižních Čechách vůbec, pokud hmotná bída se mezi ním neuhostila a nezvrátila podmínky jeho existence a Bůh budíš za to pochválen. Tento lid byl takovým po všechny věky, přes všechny útrapy, jež poroba naň svalila, byl konzervativním, novotám málo přístupným, tvrdým i měkým zároveň, silným v utrpení, naprosto neoblomným, neumorným v práci a důvěřoval v Boha o jehož pomoc prose sám si pomáhal. V těchto jeho vlastnostech byla a je záruka jeho síly, jeho trvání, záruka existence našeho národa. Jehož největším štěstím je, že právě tento lid jiným nebyl a není. Lid ten mohl změnit i pána, když naše šlechta se zvrhla a poprávu ve psí byla dána, avšak cizí pán jeho povahu nezvrátil. Lid ten se nebouří, on se třeba přikrčí, ale jakože pevně tkví a koření ve své půdě, kterou zalévá svým potem a obdělává svou prací, nikomu ani čemu se dosud nepodařilo jej podlomit, ani staleté porobě. Práci jeho svatou nikdo neujarmí, neboť jeho práce – toť on sám. Bez ní by byly vyvráceny podmínky jeho bytí, on pak, vyrván z kořene, by se zmítal bez cíle, bez vůle, Nemá je kde by se zachytil, jako plové po hladině vodníku z rákosu ulomeného vychřicí. On miluje svou půdu, boží dar, ze vší síly své. Více než sebe sama, více než vlastní děti své a bude ji tak milovat, dokud jej uživí, byť sebe skromněj. V tomto ovzduší práce v rodině jejíž láska, tužby i myšlenky kotvily v půdě, kterou ona i předkové její od nepamětných věků vzdělávali a s níž srostly, bylo nyní žít Vojtovi, dítku neznámého otce, jenž možná nikdy v půdě netkvěl, synu matky již osud v mládí od půdy urval a která, i když na ní pracovala, přece na výtěžku své práce neměla žádného zájmu. Když pak náhle zemřela, Vojta se odstnul v domě starousedlého sedláka, sedavého až do těch krajností, on výrostek, který do té chvíle žil životem zcela jiným. Poloviční kočovník, který co uměl běhat, chodíval kam se mu zachtělo, nejméně pak do školy, tu a tam sice museli zrovna nebo chtělo-li se mu, pomáhal při práci. Opravidelné práci však a o právech vlastnictví měl jen zcela neurčitých pojmů. Po celé dny a noci se potuloval, aniž se vědělo, co dělal a kde se zdržoval. Má to v krvi, říkávala jeho matka, již takové jeho spády rmútily, takže plakala, onde zase zlobili, takže ho nemilosrdně byla. Ovšem, jen dokud jí chlapec nepřerostl přes hlavu a ona ho stačila z moci. Když pak zesílil a povyrostl a ona se jej kdysi chystala trestat, vyrval jí hůl a řekl, dejte si pokoj, mámo, a nebejte mě. Uhodíte-li, uhodím naspátek a uteču. Nedej bože dítě, odvětila, ruka by ti uschla. Od té chvíle už ho nebyla a kluk si dělal, co se mu líbilo. Když ho po smrti matčině potužák vyzval, aby k němu šel sloužit, nezdráhal se. Naopak uposlechl rád a pravil. Půjdu, sedlák, a děkuju vám. Budu vám věrně sloužit. Otužák skutečně neměl čeho litovat, že ho vzal k sobě. Vojta jako hříbek neměl sobě rovného. Přilnul ke konům a pečlivě si jich hleděl. Byl také zručný, dovedný a hbitý až k neuvěření. Uzly v provazech uměl rozvazovat, zmotané řemení, postraňky a postroje rozmotat, porouchané vozy, fasulníky a nákolesníky spravit tak důkladně a hbitě, že žádný zkušený čeledin se mu nevyrovnal a hospodář, začasté všecek udiven, hlavou potřásal vydaho při takovém díle. A napomínal i svého syna Václava, aby se hleděl této dovednosti Vojtově přiučit. Na blatech byl Vojta ve svém živlu. Po celé dlouhé hodiny, v nejhorším slunečním úpalu, v dešti i mrazivém větru ležel na břiše. Oddávaje se zdánlivě sladké zahálce, ale přece nic neušlo jeho bystře pozorujícím očím. Vybíral si stanoviska, odkud mohl přehlédnout celá široširá blata. Poznal svá hříbata třeba na vzdálenost dvou kilometrů a bylo-li třeba je od někud odehnat nebo jinak zakročit, schopil se a uháněl po rovině s větrem o závod. Vydržel v takovém běhu třeba půl hodiny a podobalo se, že by nejrychlejšího koně předhonil. S ostatními hříbky málo kdy a jen krátce hovoříval a skoro nikdy se k ním nedružil. Nicméně požádali-li ho některý, aby mu pomohl koně sehnat nebo mu byl jinak nápomocen, ochotně mu býval k službám. Přesto jej ale neměli rádi. Byl z jiného polekvítko a mu. Pohlíželi na ně a na jeho konání s tajnou hrůzou. Co si příšerného, nevyspytatelného se jim zdálo, že se plazil travou a roštím jako had, sotva stopy zanechávaje, plaval a potápěl se jako vidra a nebál se ani největších hlubin v rybnících, ani podměšilých, bahnitých, rákosím vroubených tůní soudného potoka, při jehož březích nejraději dlíval. Stávalo se, že po jednou, jakoby učarováním, z místa zmizel. Stratil se, aniž kdo mohl udat, kam se poděl. A rázem se zase objevil, nevědomo odkud se vzal. Nic jinak, jako by ze země se vynořil. Někdy jej po celé hodiny nikdo nespatřil. Bylo zjevno, že někam odběhl a najednou tu zase byl, neodpovídaje na otázky, kde celý ten čas byl a co dělal. O jeho konání se vědělo pouze to, že chytával ryby a raky v potoce a že vybíral vejce z hnízd divokých kachen, čejek a chrástalů, která uměl vyhledat dovedněji než kuna. Co dělal s rybami a s těmito vejci, toho nikdo se nedopátral. Bylo jisto, že sám jich nejedl a že také domů je nepřinášel. Vědělo se též, že má rybářské náčiní, keser, čerhen a udice, ale kde tyto věci schovával, zůstalo jeho tajemstvím. Že lovil, tím se ostatně před svými druhy netajil, protože věděl dobře, že o tom nahlas mluvit nebudou. Dal také tu a tam některému z nich několik okounků nebo nějaké štíhle, tak se nazývají na blatech menší štiky. Kam se ale podělá ostatní jeho kořist, zvěděli právě tak málo, jako úkryt jeho rybářského náčiní. Potužák zvěděl o jeho rybaření a se vší přísností mu je zapověděl. Vojta odpověděl. Nebojte se, sedlák. Mne nikdo nedopadne. Ale kradeš, kluku. Ryba není tvá a potok je knížecí. Potok patří sedlákům, odtušil mrače se Vojta. A ryba je toho, kdo ji umí chytit. Pán Bůh dal rybu všem lidem, a nejen knížeti. S touhle mi přestaň. Povídám ti ještě jednou, nechci, aby chytal. Hleci svého. Hoch se zaškaredil ještě více, ale odpovědi už nedal. V jeho pohledu se jevil takový vzdor, že potužák cítil marnost svého zapovídání. Rád bych věděl, tázal se ho potužák s celamírným hlasem, kam rybu zanášíš, pověs mi to. Kluk váhal odpovědět. Když hospodář naléhal, zabručel. Do vody ji házím zase. Chytám jen tak, špásem. Více z něho nevylezlo. Potužák věděl, že ho mu nepověděl pravdu, což ho velice zamrzelo, jako vůbec celé tohle lovení ryb, z něhož předvídal opletačky s knížecími, po případě i se soudy. Uvažoval všelijak, jak by mu učinil přítrž. Než čím víc o tom přemýšlel, tím úporněji vzmáhalo se v něm přesvědčení, že by se marně namáhal a že kluk se říci nedá. Poznával, že ani příklad a vedení nezmohou všecko, a vzpomněl si na Vojtovu matku, která řekla: Má to v krvi. Co dělat? Měl chlapce vyhnat, ponechat ho jeho osudu? K takové krajnosti se přece neodhodlal. Uvážil, že hoch se mu dobře hodí, že koná v domě svou povinnost a že jinak se proti poctivosti neprovinil. Tohle rybaření bylo jeho náruživost, které nemohl odolat. Zdálo se mu, že by se dopustil těžkého hříchu a zavdal podnět ke věcem ještě horším, k nímž by neomylně došlo, kdyby hoch byl ponechán sám sobě. Takhle jej aspoň zaměstnává. Ku práci přidržuje a do jisté míry drží na úzdě. Pokud jej propustí, vydá jej úplně jeho náruživosti a následek bude ten, že se z chlapce stane tulák, pitlák a snad i zloděj a lupič ze řemesla. Venkoncem uváženo, Vojta lovil přece jenom v potoce a potužák by nebyl býval bladským sedlákem, kdyby ve svém nitru přiznával knížecím výlučné a neomezené právo na ryby v něm volně plovoucí. Že on sám v tomto potoce nelovil, nevyplývalo nijak z názoru, že by se tím dopustil krádeže na knížecím majetku, nejbrž z toho pevného přesvědčení, že rybolov a honba sedlákům vůbec nesvědčí, ba naškodu jim jsou, poněvadž je odvracejí od jejich povinností, totiž vzdělávání půdy a starost o dobytek. Když se ozvaly hlasy vyzývající, aby se honitba knížecím více nepřenechávala, On nijak nesouhlasil a rozhodně se takovým řečem opíral. Ničeho na tomto jeho přesvědčení neměnilo po ukazování na škody, jež zvěř činí na polích. Budou-li sedláci honit, tvrdíval. Marnost a nepříslušnost budou páchat a opomíjením práce a náležitého dohledu osení vezme desateronásobnou škodu té, která by mu ze zvěře pocházet mohla. Než kdyby i těchto ohledů nebylo, potužák by byl přece ryb v potoce. Ani by se byl nepřimlouval, aby sedláci honitbu sami vykonávali. Již z toho důvodu, že knížecí oni stáli a on pak s každým, tudíž i s knížecími, dobrou vůli zachovat chtěl. Co je mi do honby, říkával. Honba mě neuživí, ale práce. Páni za honbu platí, tak ať si ji mají. Pánům honba nám práce. Tak tomu chce světový řád a sám pán Bůh. Potužák tedy Vojtu nechal a přímo mu více nedomlouval v příčině jeho pytlačení v soudném potoce, jen tu a tam nadhodil v jeho přítomnosti, co si oskáze, již se vydává člověk, který se pachtí za marnostmi. Pilně při těchto řečech Vojtu pozoroval, ale k jeho žalu tento nejevil nejmenší účasti. Ba zdálo se, že jich ani neposlouchá. Že by neustálé styky jeho dětí, Hlavně Václavovi s tímto podivným hochem byli sto zvrátit zásady, které on jim od malička štěpoval, nepřišlo potužákovi ani na mysl. Věděl dobře, že Václav měl Vojtu rád a že své prázdné chvíle, a těch neměl mnoho, leda večer pokrmení a před ulehnutím, nejraději trávil ve společnosti Hříbkově, který, jak se podobalo, k Václavovi z celé duše přilnul. Tu a tam mu vypravovával příběhy ze své minulosti spotulného, v bídě stráveného dřívějšího života, takže kdo ho tedy upozornil na táčky, jež oba hoši mívali večer za humny, v maštali nebo v sadě a k nímž se dost často i Apolena družila, nepověděli mu nic nového a neprobudili v něm ani žádných obav. Naopak, on doufal, že vliv a příklad jeho syna Václava bude na Vojtu časem dobře působit. Vždyť mladí lidé důvěřují více sobě navzájem, nežli starým. V tomto nazírání na vývoj věcí jeho pedagogický věhlas upadl v osudný omyl. Z něhož jej nevymanila ani prozíravost jeho ženy, která ač jinak byla dobrého srdce, tohoto chlapce v domě nerada viděla. Byla v té příčině zajedno s veškerým veřejným míněním plástovickým, ač před lidmi mlčela. Zaráželo i ji při Vojtovi, co si tajemného, všeobecnému pozorování se vymykajícího, plazivého, kunovitého a pojímala k němu ještě větší odpor, když seznala, jak velice děti k němu lnou. Ačkoliv se styděla promluvit o tom, bála se v první řadě o dceru polenu. Správně postřehla bystrým mateřským okem, že dívku k tomuto hochovi vábí jakýsi neodolatelný půvab. Zachytila tu pohled, onde a zase liché slůvko, Vůbec projevy jimiž pak se neustále zabývala v mysli a z nich jí tryskaly nové a nové obavy. Umiňovala si, že bude nad dcerou pilně bdít. Avšak kde by byla stačila, po tolika stranách zaměstnaná hospodyně na velkém statku, střežit neustále mladé děvče, jež zase konalo svou práci a nepouštět je z očí ani na chvíli? To zajisté potužákova uvážila – a proto naléhala na svého muže, aby nedbaje jiných ohledů Vojtu propustil. A máli v úmyslu se postarat o jeho budoucnost, což i ona schvalovala, jej na jiné koleje života uvedl. Jen málo dní před dobou, kdy počíná naše vypravování, nadhodila mu, že by Vojta se hodil mnohem lépe za knížecího pěšáka nebo hajného, než za selského čeledína. Aby tedy potužák se přimluvil u hlubockého pana správce, aby ho chavzal do panských služeb. Pan správce, jenž s potužákem zasedal v okresním zastupitelstvu a i jinak se dost často s ním stýkal, si ho vážil. Doista této přímluvy neoslyší a z Vojty by byl znamenitý pěšák, neboť je silný, hbitý a zručný. Nepochybovala, že by časem postoupil i na baštíře. A knížecí baštýř Toť zrovna jako velký sedlák. Což komu chybí, kdo se kníže ti pověsí na šosy? Měla pravdu, ale potužák měl svou tvrdou lebku. A když si jednou něco usmyslil, nebylo snadno zvrátit jeho úmysl. Měl v hlavě udělat z vojty dobrého čeledína a této myšlenky se nevzdal. Ženě pak řekl: Máš pravdu, svatou pravdu. Za mládka by se hodil a dost možná, že by ho pan správce vzal, ale což to platno. Kdo v něm vězí v klukovi, aby za ní mohl ručit? Vyvede něco, zapomene se a budou dávat vinu mě, že jsem jim ho doporučil a já budu mít ostudu. Ať zůstane u nás. Tož tedy, když po večeři hospodář se vydal vyprovodit Krušného, Vojta s Pacholkem vykonali svou práci v maštali, načež oba ulehli spát a třetí s nimi Václav jenž také líhal v maštali o podálních. Pacholek jen ulehl a už spal tvrdým snem. Což znamená je Vojta, z Tichounka vstal a připlížil se jako kočka neslyšnými kroky k Václavovu lůžku. Nahnul se nad něho a zašeptal mu na ucho. Teď lež? A kdyby pan táta se ještě vrátil, ozvi se třeba. Já odběhnu, ale za půl hodinky tu budu zas. Potom půjdeme na sad a já ti něco povím. Zasměješ se. Slyšel Slyšel. Tak zatím třeba spi. Vojta vyběhl z maštale, stanul chvilku na dvoře a nespatřiv nikoho, krče se podél zdi, vběhl do sadu, ale ani tam se na okamžik nezdržel, nýbrž se přehoupnul přes zeď a uháněl rychlostí chrta do polí a vyhledává je meze, zmizel ve vysokém obilí. Václav neusnul. Kdyby mu byl Vojta řekl, aby na něj čekal do rána, do rána by očí nezavřel. Rodiče, celé plástovice, Všichni, kde kdo věděli, jakým přátelstvím k tomuto záhadnému hochovi přilnul. Ale nikdo neměl tušení, jaké moci nad ním nabil. Mluvili co si o tom, že mu učaroval, ale to bylo v jejich ústech pouhé slovo. Obrazné rčení běžné u venkovského lidu, jež se nebralo do slova. A přece ve skutečnosti vystihlo pravdu. Václav byl Vojtou zajisté jako fascinován pozbyl své vůle a pod jeho sugestí stál tou měrou, že cokoliv mu Vojta nařídil, bez rozmýšlení vykonal a čím déle, tím více na věci tohoto světa nazíral jeho očima. Je to asi rok tomu, co jej Vojta začal uvádět do svého konání. Nenápadně, pomalu, kus pokuse, soustavně. Zpočátku se stávalo, že Václav trnul, že se hrozíval, bránil se tomu, co slyšel, ale Vojta Jinak nemluvný, rozvinoval zvláštní výmluvnost a z jeho pohledu tryskalo cosi, co u bohého, prostého selského synka uspávalo a ještě více drtilo a podlamovalo jeho energii, než mluvená k němu slova. Jevilo se mu v tomto pohledu, v řečech Vojtových, ve všem jeho konání, cosi nadpřirozeného. Nač nestačovalo měřítko, jež přikládal na věci všedního života. Cosi tajemného. Vše silného, jež na mnoze nechápal, ale co přesto, nebo lépe řečeno, právě proto jej zároveň vábilo a naplňovalo hrůzou. Bylo zajisté v konání Vojtově mnoho, co připomínalo výjevy z pohádek, jež se při draní peří a při přástkách vypravovalo za dlouhých zimních večerů. Václav tedy ležel na svém lůžku. Otevřené oči upíral ke klenutému stropu, jehož v neurčité hloubné obklopujícího tmě rozeznával jen kuse. Nad ním zučely mouchy, podle něho frkali koně. Požírali ze žebrin seno, které chroupalo pod jejich zuby. Tu a tam některý z nich zadusal, přešlapuje z místa na místo. Opodál něho, v druhém koutě, chrápal pacholek, pohroužený v tvrdý sen. Zvenčí nedorážel k němu žádný hlas, žádný šust, hleda cvrkání několika cvrčků ze sadu, do něhož se otvírala okénka maštale. Václav čekal a čekal. Ležel jako strnulý, nehýbal ani údem, ale jeho duch těkal za Vojtou. Kam asi zaběhl? Až se vrátí, poví mu něco, čemu se zasměje. Něco takového Vojta zřídka kdy povídával. A povídal-li, jako ďábel by se z toho chechtal. Nedávno tomu vypravoval o Lochmoutovi, když se tento vrátil z trestnice Borské, která je až někde u Plzně. Tam prý byl Lochmout zavřený, protože se tam chtěl dostat, aby to tam poznal a aby navázal známosti s chytrými lidmi, z nich si chtěl vybrat pomocníka. Jež to kozlík, který toto místo zastával, je nespůsobilý břídil. Kdyby Lochmout sám nechtěl, do nejdelší smrti by ho do vězení nedostali. Lochmout je vůbec takový chlapík, že nemá na světě rovného. Střelil více srnců a jelenů v oborách, nežli všichni forti dohromady a sám kníže pán. A ještě nad to jich pochytal více než sto do ok. I divokou svini tak to chytil, vynesl ji z obory, skoro před očima hajných, a sám si vyudil maso, které pak přechovával v boudě, v níž se v zimě krmí jeleni. Potom se jednoho dne přestrojil, a lochmout se umí přestrojit, že ho živá duše nepozná. V mysliveckého mládence zašel si do nové hospody za selci na silnici k vodňanům, zanesl si tam šunku z té bakině a pozval tři náhodou tam přítomné myslivecké mládence na pivo a tu šunku. Chutnalo jim znamenitě a ani nevěděli, co jedli. Než se rozloučili, řekli jim, kdo je, a vsadil se s nimi o vědro piva s každým, že každého z nich dostane třikrát pod mušku, než se rok s rokem sejde. A zůstanou-li naživu, aby se mu poděkovali za jeho dobrotu. A jak řekl, tak se stalo. Všecky tři je třikrát překvapil v lese a museli stanout, zahodit flintu a vykoupit se tolika penězi po každé, kolik stálo vědro nejlepšího protivínského nebo třeboňského piva. Víc jim toho nevzal, a když který při sobě tolik peněz neměl, počkal mu do týdne, ale do té doby musel složit peníze na místě, které Lochmout naznačil. A střelec je Lochmout, pane. Má pušek asi třicet, na různých místech po polích, lesích a oborách uschovaných, a z každé střílí stejně dobře, třeba některá vypadala jako kus starého dřeva. Sám kníže pán o něm slýchal a jednou o honbě ho naň upozornil pan vrchní lesmistr. Lochmout totiž chodil za honce ke všem knížecím honům. Kníže pán si ho zavolal a pravil: A je Lochmouté, ty jsi tu taky? Ty sprý takový kapitální střelec, povídají? Lochmout se usmál, smekl klobouk a odpověděl: Knížecí osvícenosti, to bych jim mohl dokázat, kdybych měl Flintu. Na to kníže pán poručil jednomu z fortů, aby dal Lochmoutovi Flintu do ruky a řekl: To bych rád viděl, jak umíš střílet, až vyskočí Senec. Střel si po něm. Knížecí osvícenosti, srn se střelí lec kdo, odvětil pytlák, ale já dokážu jinou věc. První ránou mu ustřelím pravý parůžek a druhou levý zadní běh. Daj mě zavřít, když to nesvedu. A za pět minut toho dokázal. Kníže pán na to, lochmoute ty schlapík, vezmu tě do svých služeb. Vyber si, kterou chceš hájnici a já tě tam dosadím a ještě ti přidám na hotových. Ale Lochmout tu službu nepřijal. Knížecí osvícenosti, řekl prý. Ráčej odpustit, ale já to vzít nemůžu. Bylo by to za opatření až do smrti, ale já sloužit neumím. A potom ráčej dovolit, musel bych se oženit a toho se bojím. Ženské moc mluví, a nic nesmlčí. Já se na ženskou nemůžu vázat. Ženskou mám na hodinu, řekněme na den, na nejvejš na týden a potom zase jinou. Je jich dost na světě, aby je člověk mohl vyměnit. Na to, nevička v co kníže pán odpoví, hodil flintu na zem a ztratil se mezi druhé honce. Kníže Pán prý smál mnoho té řeči a vypravoval o svém setkání s Lochmoutem, až se celá ta věc dostala k samému císaři pán. O některých tuto uvedených věcech, hlavně o sásce Lochmoutově s mysliveckými a o jeho rozmluvě s knížetem, Václav i z jiných úst slyšel vypravovat. Povídalo se o tom všeobecně a báby při draní peří často to přiváděly na paměť. Ty zajisté tvrdili dokonce, že lochmout čaruje, že se umí udělat neviditelným a proměnit se v pařez. Také přivolává neodolatelně zvěř v lese a ryby v rybníce a na pouhý jeho rozkaz rozkočí a otevrou se třeba na tři zámky zamknutá vrata. Naučil se prý těmto příšerným, ale jemu užitečným věcem, z které si staré černé knihy. Jež zdědil po svém dědovi po matčině straně, kouzelníku zrovna tak na slovo braném, jakým je on sám. Toho však Vojta popíral. Čarovat prý Lochmut právě tak málo uměl jako kdo jiný. Černou knihu prý viděl sám, Lochmut mu ji ukázal a není v ní nic jiného než starodávné recepty na připravování prachu, na vnadění zvěře, ptáků a ryb, na jedy myším, krysám, liškám a tchořům. Dále jsou tam vytištěna pravidla, jak se třeba zachovat a čeho činit, uškneli nás kdo, jak se zaříkávají krtice, hlízy, bradavice, zimnice, ječná zrna, loupání v kostech, úbytě, svatojánský oheň, prašiviny a tak dále. Také o planetách je tam mnoho psáno, kde a kdy se na nebi objevují a jaký mají účinek na lidi, dobytek a úrodu. Lochmout mu knihy, té knihy kdysi něco přečetl, protože Vojta sám číst neumí. Ale to jen tak pro legraci, neboť sám tomu vás tu nevěří a směje se mu. Ba zná ho dobře lochmout a často už jej pochválil a prorokoval mu, že jednou z něho něco bude. On pak, Vojta, už dávno se s ním stýká, poslíčkuje mu a přiučuje se od něho. Lochmout je šikovný, to je všecko. Tu ze šikovný a bdělí. Než Vojta se přičiní, aby on sám byl ještě šikovnějším a pak ho zastíní. Přinutí, aby šel na výminek a jemu postoupil své působiště. Pak on opanuje lesy a rybníky a bude v nich a při nich vládnout a budou také o něm říkat a pevně věřit, že čaruje. A toho je třeba, aby každý z něho měl strach. A především ženské, které pak sdílejí svou vlastní hrůzu mužským. A potom bude veselý život. Velký, malý, knížecí, neknížecí, Každý se bude před ním třást, kupovat si jeho přízeň a běda tomu, kdo by se mu opřel nebo jej chtěl zradit. Bá běda. Václav nepochyboval ani okamžik o tom, co by se takovému nešťastníku stalo. Vojta nehrozil na planu, toť bylo zřejmo z jeho pohledu. Však se ještě nyní hrůzou chvěl, když mu Vojta několik neděl tomu ukázal pod drnem uschovanou mrtvou srnu. Promluvil na něj s hrozivým jedovatým pohledem kdyby ti napadlo něco vyžvanit, zabil bych tě. A stojím ti za to, že by do skonání světa nikdo nenašel tvou mrtvolu. Nad to bych vám ještě zapálil statek. Nebylo ani třeba té hrozby. Václav by ničeho neřekl a nikdy by ho brali na skřipec. Různé do oka polapené zvěře a čerstvě nachytaných ryb, nikoli z potoka, ale kapru z rybníků, ukázal mu Vojta od té doby mnoho. Ale jak, kde a kdy té kořisti ulovil, mu nepověděl. A právě tak málo mu řekl, kam ji zašantročil. Ale jisto bylo, že ji prodal. Neboť peněz měl Vojta dost. Och, není pochyby, že Vojta bude nad Lochmouta. A že lidé se ho budou bát mnohem víc, nežli jeho. Lochmout nikomu nikdy neublížil. Nikomu nešel na život, dokonce ani knížecím. A v nejhorším případě leda by se bránil. Ale Vojta byl stokrát horší. Vojta prohlásil, že až přijde jeho čas... Sprovodí ze světa a zahladí každého, kdo by se opovážil překážet nebo se mu plésti do řemesla. Při vší hrůze, která Václava obcházela při těchto řečech a hrozbách mladého hříbka a která neustávala lomcovat jeho nitrem, nemohl se přece ubránit obdivu. A jakému si druhu závisti, když přemýšlel o báječné, téměř nadpřirozené dovednosti a hbitosti tohoto chlapce, a osmělosti, s jakou se tento pouštěl do boje s celým aparátem knížecího, lesního i rybničného personálu, se zákonem, s jeho strážci, četníky, soudy, se vším, proti čemu si sám Václav ani netroufal pozvednout oči. Připadal si vedle Vojty neskonale malým, banicotným. Tohle všecko vířilo Václavovi hlavou, když čekal na Vojtův návrat. Pojednou ucítil na svých plecech něčí ruku. Ulekl se, neboť, až by byl přísahal, že bděl a měl otevřené oči, neviděl ani neslyšel nikoho vcházet. Kdo je to? ptal se dušeným hlasem. No kdo by to byl? ozval se šeptem hlas Vojtův. Já jsem to, ty hloupí. Lež a nehýbej se. Sedlák přichází, možná, že sem vejde. Až ulehne, půjdeme na sad a já ti povím. S tím zmizel a odplížil se k svému lůžku. Václav nezaslechl nejmenšího šelestu. Ticho. Jen koně chroupali seno, frkali a přešlapovali. Mouchy bzučeli. Uběhlo několik minut, jež se Václavovi zdály bez konce dlouhými. Pak hoch zaslechl zvuk šouravých kroků po kamenné dlažbě před maštalí a dveře do ní vedoucí se otevřely. Vnikl prout světla z rozžaté lucerny a Václav spatřil svého otce, jak stojí na Prahu, a pozvedá lucernu. Rozlížel se po maštali. Když shledal, že je všecko v pořádku a přesvědčil se, že jak syn, tak i pacholek a hříbek leží na svých postelích, vyšel zase a zavřel za sebou dveře do maštale. Po pěti minutách byl Vojta zase u Václava. Teď pojď, zašeptal mu na ucho. Dveře do světnice cvakly už před hodnou chvílí a sedlák už dojista ulehl. Pojím se, kdyby nás přistihl. Ty zloupí, když ti povídám, že ulehl, tak ulehl. Já slyším všecko, na to můžeš spolehat. A polena je jiný kos než ty. Ta vyklouzla už před chvílí a už bude asi v sadě. Ta měla být mužským a tobě patří zástěra. Jak se sem dostal? Dveřmi jsi nevešel. Klíčovou dírou do komory na trávu jsem vklouzl, ty bačkoro jedna. Odpověděl Vojta směje se. Dej pokoj. No nevěř, nechceš-li. A pojď, ale pěkně sticha, abys nezbudil celý dům. Dej se komorou na trávu, už jsem ti ji pootevřel do dvora, abys byl hned za rohem u dvířek do sadu a zbytečně se neukazoval. Václav vjel do režních kalhot vysících na hambálku a vydal se do komory, do níž vedla dvířka bezprostředně podle jeho lůžka. Z komory vyšel na dvůr, přeběhl podél zdi asi tři kroky a zahnul vlevo za roh, jež tvořila konírna s malou uličkou. Tato ulička, sotva tři kroky široká a deset kroků dlouhá, byla uzavřena laťkovými dvířky vedoucími do sadu. Ten byl obehnán zděnou hradbou a za ním se rozkládaly polní lány. Tato dvířka Václav otevřel a odstnul se v sadě. Ať jste kdekoli, právě jste poslouchali audioknihu Mlhy na blatech, kterou napsal Karel Klosterman. Profesionálního audiospracování se bohužel zatím nedočkala takže vám ji dávám k dispozici já, jakožto amatér a neherec. Pokud byste chtěli ocenit 130 hodin práce, které jsem na ní strávil, můžete dát mému kanálu odběr. Audiokniha má sedm částí a žádná vám tím pádem neunikne. Zároveň máte možnost si celou audioknihu stáhnout do vašeho zařízení za 99 korun. Více informací a odkaz najdete v popisku videa. Titulní obrázek Linorit mlhy na blatech vytvořila přímo pro tuto audioknihu ilustrátorka Kateřina Landová. Pokud chcete, může za 500 korun vyset třeba u vás v obýváku. Za jakýkoliv dar a podporu vám moc děkuju a těší mě, že posloucháte.